fanoušci Avalanche tady mají vstup zakázaný. Hned po fanoušcích to rozdáme. To bude lepší. Pojďte na něj deku nebo ho zabijeme. Z vesmírné stanice u Planety Games.cz se vám hlásí podcast Fight Club s číslem 92 a vesmírní kosmonauti Martin Bach. Čau. Lukáš Grigár. Nazdar. A náš speciální host z České televize Honza Beránek. Čau Honzo. Ahoj. Honza tady je kvůli tomu, aby nám řekl vlastně, jaký je vztah televize a her, jestli se to tak dalo říct. O tom si popovídáme v rozhovoru. A ještě předtím vlastně tady řeknu takové ty standardní věci, jakože si můžete živé vysílání Fight Clubu poslechnout, podívat se na něj každou středu po 4. hodině, anebo si nás můžete poslechnout ze sestříhaného audiozáznamu na Games.cz, to se tam objevuje ve čtvrtek, možná někdy v pátek. Je to taky na iTunes a do třetice všeho dobrého se na nás můžete podívat v HD videu v záznamu na YouTube. Budeme si dneska povídat zase o několika věcech, docela zajímavých, co tak koukám do toho scénáře. Ale ještě předtím, než se k ním vrhneme, tak se vrhneme na Martina. Na Martina, který poví, co nás čeká na Games, nebo co se bude dít na Games. Tak na Games, kromě toho, že teda začnou teď vycházet ty rozhovory a první dojmy z Gamescomu, kde jsme byli minulý týden, tak se spíš odehrálo to, že jsme vydali konečně ten donate článek, o kterém jsme se tady bavili minule, který jsem tady minule sliboval, a s tím souvisí to, že trošku jakoby upravujeme ten model toho informování o tom, protože už jsem prostě nezvládal každý měsíc jakoby vyplodit nějaký rozumný text o tom, co vlastně se s tím programem bude dít, takže od teďka v ten hned pod podcastem na homepage je ten odkaz na ten článek o donate systému a ten bude od teďka aktualizovaný vždycky od toho nového výherce každý měsíc, vždycky první týden v tom měsíci, vždycky tam přibude nový jméno výherce a bude tam aktualizovaný ten stav těch peněz, který se vybrali a během tak třeba týdne, 10 dnů bychom tam chtěli přidat něco jako hlasování vlastně za co se ty peníze budou utrácet. To znamená, prostě bude tam nějakých prostě 8 bodů. Podobně jako Kickstarter si to představte, jo? Bude tam prostě bod a pod tím napsáno, kolik se musí vybrat na to, aby jsme ho mohli prostě udělat. Jo? A vy budete hlasovat prostě, který z nich jako je nejzajímavější. Jakmile se prostě ty peníze na ten bod vyberou, tak se to prostě udělá. Můžeš udělat nějaký preview těch bodů, co tam třeba bude? To budeme teprve dávat s Petrem nějak dohromady. Ne, třeba Lukáš Grigár. Samozřejmě můžete prostě pořád používat to fórum pod tím posledním článkem o donatu, o těch věcech, prostě, který byste chtěli prostě upravit, ale tohle nejsou ani tak bugy, ale opravdu spíš jako věci jako dodělání třeba toho komunitního systému, nebo já nevím. No měl jsem tam asi 4-5 už jich jakoby sepsaných jako zhruba. Takže prostě nějaký takovýhle hlasování tam bude, zkusíme z toho udělat takový jakoby malej gamesácký Kickstarter a uvidíme, co z toho jakoby vznikne. No. Se vrátím k té první větě, kterou jsi říkal, to sice, že Gamescom sice skončil, ale ty články budou ještě dál vycházet, takže to znamená, že na Gamesech ještě neskončil a máme tam v zásobě pár takových hezkých previewček, možná i reportáží, které vyjdou v průběhu těch 14 asi dalších dní plus minus a samozřejmě video rozhovory. Lukáš, jenom abychom tak ještě se vrátili k tomu Gamescomu jednoduše, na jaký rozhovor se těšíš nejvíc z těch, který jsme udělali? No já za sebe se těším na rozhovor s Larianama, protože toho jsem nebyl, takže jsem zvědavý a dělal ho Petr, co Petr vytáhl z našeho nového kamaráda Svena Vinského, respektive tvého kamaráda nového, protože vy jste se tam poznali velmi blízce. Intimně za tím rohem, když jsem mu ukradl skrz tu televizi. A jinak jsem zvědavý, co vyleze samozřejmě z těch našich oblíbenců, respektive z našeho oblíbence Arena Spectora, protože to bylo, jestli se nepletu, prvně, co jsme měli možnost s ním takhle jakoby osobně mluvit a bylo krásný, jak on se, jak my se vždycky snažíme v těch rozhovorech ty lidi, po kterých tušíme, že třeba mají co říct chytrýho, tak je dostat pryč od té hry, kterou tam oni přijeli předvádět, respektive zrovna teda Epic Mickey jako nic proti ní, ale Spector nás zajímal i z jiných hledisek a že on
tomuhle našemu snažení šel naproti, respektive jsme se ani snažit nemuseli, že on sám utíkal k jiným tématům, respektive dostal se k těm svým nějakým designovým designérským filozofiím a tak podobně, takže ten rozhovor, doufám, že to nebyl jenom dojem v tu chvíli bezprostřední, ale že to pak i z toho nějak vypadne z toho videa. Dobrá, tak to je jeden z těch rozhovorů, na který byste se měli těšit a tímto uzavřeme servisní okénko, bylo to rychlé servisní okénko a přeskočíme rovnou k rozhovoru, to znamená k Honzovi Beránkovi. Honzo, ty jsi v České televizi, pracuješ v České televizi, v ekonomické redakci a jak jsem tak pochopil, když už se ve zprávách objeví něco o hrách, tak je to skoro určitě od tebe. Je to tak? V podstatě je to tak, protože hry jako obecně i v rámci ekonomiky jsou dost do jisté míry okrajově vnímaný z pohledu toho zpravodajství, takže takový ty fanoušci, kteří tam občas proniknou, ať jsem to já, nebo to byl třeba Honza Spilka, tak většinou si to musíme vybojovat. No. My si tady jako hráčská komunita nebo lidi, kteří hrají hry, mají rádi, čtou si o nich, tak si občas stěžujeme, že právě Česká televize jako veřejnoprávní nedává takový prostor herním tématům, přestože je to evidentně jako dost podstatná součást dnešního života nebo kultury mladých lidí. Podle jakého filtru se vybírají ty témata do vysílání? A co třeba televizi na těch hrách zajímá nejvíc? No, když vezmeš zpravodajství těch mainstreamových médií, to jsou prostě deníky hlavní, nebo potažmo i televize, tak ty hry jsou pořád vnímaný, respektive ty hry mají problém do jisté míry v tom, že je to vlastně buď umění, do jisté míry, takže by to spadlo pod kulturu, ale zároveň se tam točí i docela velký peníze. Takže kdysi v Hospodářských novinách ještě fungovala rubrika Showbiz a to byl úplně přesně ten prostor, kde se psalo o hrách. Myslím, že Aleš Borovan to tam hodně psával. Ty rubriky se postupně sloučily s kulturou a to téma trošku jakoby upadlo. Já si jako nemyslím úplně, že by na to, jakože by si hráčská kultura, komunita mohla hodně stěžovat na to, že tam ty repky o těch hrách nejsou, protože v té konkurenci třeba jenom toho ekonomického zpravodajství je tam většinou mnoho důležitějších, jakože no offense, ale jako důležitějších věcí, které se těch lidí dotýkají víc. Jo. Ty hry a potažmo i celý IT, což jsou vykládání tablety, prostě všechny ty věci kolem Facebooku, jsou v těch mainstreamových jménech braný hlavně jako takový popík, v podstatě zvířátko nakonec. Jo. To je vidět třeba, že i v těch ekonomických rubrikách nebo v ekonomickém vysílání je to vždycky první téma je HDP, druhý téma je DPH třeba a třetí téma je takový jako beránek nakonec, prostě takový odlehčení trošku. No. Protože je to hezký, jsou tam pěkný obrázky, hejbe se to v televizně, jako je to v tomhletom zajímavý. Zbytek toho IT trhu, pokud nemáme obrázky nových iPadů, tak jako internet se točí dost špatně. No. Hele, to je asi znamená to, že je těžký prosadit ty herní témata do zpravodajství jako takového a jsou třeba témata, který si prosadil, no, který si navrhl a který ti neprošli, že to byly asi už jakoby nezajímavý z hlediska toho diváka. Jak se vezme, tam už, když už tam děláš, tak už máš jistou formu, no, jistou míru autocenzury, takže některé věci nenabízíš, protože víš, že by to neprošlo. Do toho hlavního zpravodajství, jakože jsou události nebo titulní stránky, tam se dostanou věci, které jsou do jisté míry zlomové a už se dotýkají nějaký kritický masy lidí, což znamená, když Angry Birds prostě si stáhne 3/4 miliardy lidí, tak už je to téma i pro události. To nebo tím, když někdo dlouho hraje střílečky a pak někoho zabije jako ve skutečnosti. To už moc ne. Aha. To už, je, už to tak nejde, ne? Jako to už jako moc nefrčí. Stejně jako se mi tam nepovedlo protlačit věci typu kupování těch virtuálních věcí. Myslím, že jsme točili tenkrát spolu a nakonec jsme si to odehráli v ekonomice. Jo. I když třeba z mýho pohledu by to třeba do těch událostí mohlo být, protože je to jako zajímavý fenomén, že prostě někdo si koupí meč za 250 000 do hry, která ještě není vydaná. Že? To už mi přijde jako bizarnost do jisté míry. Ale vzhledem k tomu, že ta cílovka, jakmile existuje masový médium, obecně prostě deník, tak ta cílová skupina je musí jít jakoby hodně nízko, aby zasáhl co nejširší masu lidí a to v našem případě to televizní zpravodajství, hlavně ty velký hlavní pořady sledují lidi spíš jakoby v druhé části toho životního cyklu. Bych to dobrá definice, tak to tam máte jako rozepsané. To jako nemáme, jo, ale jako když děláš do událostí nebo do, jako, do
té výstavní skříně, tak to musíš dělat tak, aby to pochopil fakt každej. Prostě říká se tomu různě, že jo, v různých redakcích, někde je to bába Tymáková, někde je to babička v parku, ale každý editor ti to takhle řekne, když tam prostě třikrát za sebou použiješ, já nevím, ať mě nějako nenapadá, ale jakože cizí slova prostě jsou zakázané a musíš to všechno jako opisovat a vysvětlovat, tím pádem se to dost zpomaluje a ztrácí to jako na ty údernosti té zprávy ve srovnání s tím, že zdraží prostě benzín. Když už ti schválí nějaký námět na reportáž, jak potom probíhá ta samotná výroba, protože často se, nebo často několikrát jsem určitě viděl nebo zaslechl nějaký zpravodajství o hrách, kdy jsem si říkal, Ježíš Maria, to je jako evidentně to dělal třeba někdo nekompetentní, řekněme, nebo někdo, kdo to, do toho moc neviděl. Jaký mechanismy vlastně fungují, jako aby tohle to ohlídali, aby se tohle to nestávalo, přestože se to teda stává? Tak jako standardní postup je, že... Jdeš ráno do práce, máš téma, který jako ti projde poradou, to se ti schválí a začínáš na něm pracovat. Buď prostě máš nějaký... Takže to téma ti není jakoby přiděleno, že prostě jako... Hele, ty do dneška si dělal uhelný doly a teď musíš udělat jako hry, jo, to je jako tvůj dnešní úkol. Spíš je to obráceně, no, jakože... Ty, občas se ti stane, že nabízíš nějaký herní téma, který tě baví, ale... protože se něco stalo v uhelných dolech a je to důležitější, tak děláš uhelný doly. Jo. Ale jako postup je v podstatě jednoduchý. Ty televize to jako pěkně všechno na sebe navazuje. Dostaneš téma, obvoláš si lidi, který chceš, aby ti v té reportáži mluvili, pak zavoláš, jestli dostaneš štáb, no, pak objíždíš tady město půl dne, přijedeš zpátky, napíšeš to, s tím jdeš za editorem, který má... Editoři obecně fungují tak, že spíš jako jdou po tom smyslu, aby tomu rozuměli, když to není jejich téma, nebo o tom nic moc neví, tak se doptávají. Snaží se doptávat, pokud ty nemáš takovou tu pozici. Jako když o tobě víš, že o tom víš, píšeš o tom nějak pravidelně, tak s tebou neřeší každý detail, jenom prostě na to kouknou, jestli je to pochopitelný a OK, a jde se stříhat. Ale v případě, že to dělají jako první, to děláš jakoby... poprvé tohle jedno téma a ten editor náhodou o tom něco ví, tak tě skoupe prostě jako jednoduše na čemkoliv. No. Takže... Jakoby třeba já si vybavuju jednu, tuším, že jsem tam byl s tebou nebo s někým, už se nespomenu, jak se jmenoval ten pořad. Millennium, tuším. Millennium, jasně. A tam prostě jsme tam sedli, teď jakoby budeme se bavit o nějakých trendech a já nevím co, prostě kolem her. A oni tam pustili... předtím prostě rok starou reportáž o projektu Natal, který mu se v té době už jako dávno takhle neříkalo, už to byl Kinect a už to bylo prostě E3 a tak. Jak to jakoby prostě tohle může vzniknout? To je chyba třeba toho editora teda, nebo jako... Ne, tak jako pro... On už nepořád asi neexistuje, myslím, ne? Já nevím, asi už ne, myslím, ale... Tam se no, ono je víc pořadů, který neexistují. Se to teď dost změní, ale to funguje tak, že jakoby třeba my s Mileniem nemáme vůbec nic společného. To je prostě jedna uzavřený pořad, který má svýho editora, svoji produkci a co oni dělají, jako je na nich. Jo, to ne, to jako... Ale mašina nezajímá, mě nezajímá, jestli, jako, kdo přesně to tam jako jmenovitě podělal, ale jak je možný, že k tomu jakoby dojde, jo, jako v tom systému? Jestli to je prostě teda opravdu chyba nepřipravenosti editora, který když, vybírá podklady... Když třeba říkáš, že jako ten editor potom fakt jako jde, že jo, a takhle, že ti to prostě hodně kontroluje, tak jako tam to znamená, že třeba potom nešel, nebo... Hele, to, je, to, mohlo prostě to já jako fakt netuším, jak to v tomto pořadu vzniká, protože to není jakoby zpravodajský pořad, jo? To je povídací pořad, který oni tam musí mít nějaký starťák. A to, buď, to mohlo vzniknout tak, že buď prostě nic neměli, tak se rychle koukli do archivu a nenašli nic novějšího, ale jako to je to prostě špatně. No. Ale tak stane se to. No. To je to živý organismus a televize, takže tam fakt jako se stávají i jako horší věci. Hele, my jsme vlastně takhle jako každý rok probíhá několik těch velkých herních výstav, ať je to ta E3, nebo teď Gamescom, předtím to bylo to Lipsko. Několikrát jsme tam viděli třeba dodávku České televize, že se ta vypravila jako na hurá akci něco udělat, ale mám pocit, že nikdy, Martin, když tak oprav, z toho nebyl žádný výstup do zpravodajství. No, já si pamatuju, jako, když to bylo v Lipsku, tak vím, že jsem tam narazil klasicky, a to jenom dokládá to, co jako asi spousta lidí neví, jak to prostě v ČT funguje, že opravdu to je několik jako samostatných entit, který spolu jakoby nějak asi moc nespolupracují. Že jsem tam viděl 10členný štáb Gamepage, který tam prostě lítal, dělal rozhovory a takhle.
A pak tam byla tehdejší zpravodajka v Německu Hanna Scharfová, která dělala jakoby reportáž do zpráv. Jako. Uh-huh. A tenkrát, a to bylo poprvé a naposled, co jsem teda jakoby viděl, že něco pak ve zprávách bylo, ale pak třeba jako všechny ty další roky už se prostě jakoby vlastně nic jakoby neodehrálo. Jo. A mě jde o to, že prostě, když je třeba autosalon v Paříži, když je autosalon někde v Madridu a já nevím, kde jsou všude autosalony, tak prakticky po každý tam jakoby něco prostě z toho je. Jako je to přitom jakoby, jak jsi mluvil o tom zásahu, tak jako auta, které se ukazují na autosalonu, nejsou auta, které si babička z parku prostě koupí nebo jim rozumí. Víš, jakože v tom je jestli... Rozumím, to, ale... Já, když tam jsem, o ty osobní preference těch lidí, co to dělají? Když jsem chodil do školy, tak z těch akademických pouček jsem si zapamatoval jednu, která se mi už jako několikrát jako potvrdila. A to je ta, že ty noviny neděláš pro čtenáře, ale pro editory a šéfy, jo. Což je možná teď jako dost katířská myšlenka, ale do jisté míry tu agendu prostě určují editoři a šéfové. To, že tam se potkala Hanka Scharfová se štábem Gamepage, se stane úplně jednoduše, protože Gamepage byl pořad z velkých kavek, respektive který se zpravodajství neměl vůbec nic společného. Ani štáby, vlastně to bylo úplně něco jako vedle. A u těch veletrhy se snažíme pokrývat minimálně v ekonomice a do těch hlavních zpráv se občas dostane, jako, já nevím, když se nám něco fakt stane, jo, tam to je jako důležitý. Jo. U aut je to trošku složitější, protože jsme země, kde funguje, která stojí na automobilkách, že jo, je tady Škodovka a tak, proto se tam jede. Jo. Mm-hmm. Jako, myslím spíš jako můj názor. A u těch herních věcí, představení Kinectu nebo takovýhle jakoby zlomový věci, které díky té televizi se strašně jednoduše vysvětlují, protože je to vidět, že tam jako lidi poskakují před tím, tak to tudy vede cesta, protože je tam splněno víc nějakých zpravodajských hodnot, jakože děje se něco, je tam prostě 10 000 lidí na festiáku, na veletrhu, představila se věc, která změní hraní a... Dobře se to natočí. No, a je to vidět. To jako hele, teď jak Martin říkal, že tam byla ta zpravodajka z České televize, tak jenom prostě odbočka stranou. To, že tam byla a že něco natočila, to je jakoby její iniciativa, když je zpravodajka, že ona si řekne, hele, tady je něco zajímavého, zkusím jim to prodat do Prahy a... Nebo je to tak, že má to opravdu dostane jako zadání, jeď prostě do Lipska? To obojí je možný. Jo, takže tam může to prostě být ona, i z jejího jakoby směru. Ona prostě teda byla v Německu a věděla, že je tam tohle a řekla si, OK, tak já to nabídnu. To nabídla a jako, se to. Tady se to líbilo. Ale mohlo to být i tak, že editor pražský viděl, že tam je ta výstava a poslal ji tam. To samozřejmě jako nevím, ideální by bylo, aby všichni zpravodajové byli takhle jako herně proaktivní a nabízeli, že někde se něco děje. Na druhou stranu ty veletrhy ajťácký, no, když byl Invex, tak se z toho taky dělala vždycky jakoby zpráva. Že jo? S tím rozdílem, že to je v Čechách, že jo? Takže asi bylo jednodušší prostě bylo to, nějak to ale vymyslet. I tak to bylo jakoby větší jakoby cool faktor, že jo? Bylo to blízko a tak. Ale a musí se prostě na té akci něco stát. No? Jako z IFI, veletrhu IFA se taky už skoro nic moc nedělá, pokud tam nezajede německý zpravodaj, protože všechno už je představený v Las Vegas nebo v Barceloně a tady už se to jenom jako... Chce by to taky úplně třeba umřel, už nikoho nezajímá. No. Hele, mluvili jsme tady o tom, že možná zrušili to Millennium, ten pořád, to tady, jako teď není jistý, protože nevíme, ale zrušili určitě Gamepage. Co jsi na to říkal, když jsi to dozvěděl? To byl vlastně jediný pořád s logem České televize, který se hrám věnoval. Mě to překvapilo, ale abych byl upřímnej, tak na jednu stranu jsem byl i docela rád. protože mně přišlo ten formát toho pořadu, to, jak vypadal a takhle, že už se jako dost přežilo. Že to vypadalo fakt jakoby starotelevizně, nebo já jsem si vzpomněl na špatný vliv ještě, že jo, prostě jo, kdysi. Jo. A tohle bylo a takový... Špatný vliv vypadal moderně. Nevím, no, jako buď vzhledem k tomu, jak pak rozjeli kluci na coolu replay, tak najednou prostě bylo vidět, že to jde dělat ve dvou, prostě jednou kameru. Takže nevím přesně, jak to tam bylo, že jo, protože tam byly nějaký dohady. Takže jako zrušit ten pořad, jakoby ten formát celkový, si myslím, že je škoda. No, byl to hlavně jediný, že veřejnoprávní televize, jediný pořad, který se věnuje takovýmhle věcem, tak... Jasně, jakože myslím si, že je škoda, že jakoby se zrušil ten pořad, jakoby ten formát, ale není škoda to, že se zrušil
to, v jaké formě byl takhle. Mm-hmm. Jo, že tam myslím, že byly i nějaké jako nabídky, že by se to udělalo nějak jinak. A otázka je, co bude teď, jestli bude nějaký ten dětský kanál, že třeba se to tam na to dá. Já fakt jako nevím, jo, tohle. Ty by si ze své televizní zkušenosti dokázal představit nebo navrhnout, jak by měl třeba herní pořád vypadat, čemu by se měl věnovat? Ne, tak mně přijde, že obsahově tam asi nic moc jako novýho nevymyslíš, jo. Prostě musí tam být asi vidět hry, recenze, novinky, v podstatě to, co můžete dělat vy tady, může to dělat vlastně kdokoliv, jo. Že je, vlastně to byl takový model, ten GamePage měl takový model kinoboxu starýho, akorát, že nebyl vtipnej, jo. Takže to... A takže jsou asi dvě možnosti, no. Buď to udělat prostě model replay, což je zase blbý, že se bude dělat to samý ještě znova. A nebo jít víc do publicistiky? Otázka je, jestli se na to lidi, no. To se musí zjistit. Tam... my si totiž rádi myslíme, že ty hry jsou jako pro dospělý, víš. A ty ne, jako... tak jako určitě jsou hry pro dospělý, jo, ale jako, jak jakoby bojujou vlastně ty mainstreamy média s těma hrama, je do jistý míry, jako vidět třeba i na e-dnesu, jako s Bonuswebem, jo. Mm-hmm. Oni furt vlastně neví, co s ním, Bonusweb se nechává, protože generuje nějaký prostě prachy, ale taky jako tam Vandrák s Ondrou to tam tak nějak pitlíkujou a taky neví, jo. Najednou prostě tam začnou padat nějaký požadavky, protože najednou ty šéf, jakoby lidi z normálního zpravodajství mají děti a najednou potřebují hry prostě pro děti, jo. Takže píšou články o hrách pro děti a to, jako je to takový ode zdi ke zdi, jako hledá se prostě nějaký koncept pro to třetí tisíciletí, kdy už hry se stanou jakoby součástí toho biznisu a jako kdyby se to povedlo hernímu biznisu, to samé, co se povedlo teďko startupistům, tak by to bylo úplně boží, ale nevím, no. Tam prostě ty hry si pořád sebou táhnou do jistý míry tu přítěž toho, jako, že to jsou ty gíci, jako ty divný lidi, co a sedí. A tak to jsou startupisti taky, že jo? No, nejsou, že jo. Startupisti jsou mladí, cool týpci, jako, který prostě jo, jsou, jim přivítí v oči a mají před sebou ten Facebook jako, a jednou budou miliardáři, možná. No, to by teď nedávno říkal jeden kamarád, nebudu jmenovat, jako, že přišel do nějakého toho startup jako hubu nebo takhle. A já říkám, jo, takže tam ty mladí prostě studenti, co programujou a tohle, a on říká, jo, hovno, jsou lidi ve stejně starý jako my, který akorát nevědí, co mají dělat. A tak jako v podstatě mě to baví, že když tam prostě přijedu něco točit, tak tam najdeš prostě lidi, kteří jsou strašně nadšený tou prací, kterou dělají. Jo. Otázka, jako, jestli jim to vyjde nebo nevyjde, je asi v tomhle případě no, jedno. Aby nebyli šli na 3D tiskárnu, na který si tisknou bouchačky. Jak už přišli, jak to udělat. Ale jako, třeba, no. Jakoby, není, teď jakoby se zeptám z pohledu toho, že dělám tu asociaci prostě herního průmyslu a zajímalo by mě v tomhle tom, jestli prostě nemůže být chyba v tom, že prostě ty herní firmy jsou poměrně dost jako uzavřený jako v tom smyslu sdílení jako informací a čísel a takhle. Mě to napadlo v souvislosti s námi startupistama, který jako přijdeš k ním a oni ti řeknou úplně cokoliv o své firmě, obraty, prodeje, prostě to všechno. Jsou, jsou a jak to jedno, jsou zvyklí to prostě prezentovat. Když to jako samé jako třeba filmoví distributoři, že jo, vydávají žebříčky navštěvovanosti filmů, prostě všechno, jako, jo, že prostě pouštějí jakoby ty informace, když to prostě u nás, jako, a vím, jako, jak to s tím je, jak je hrozně těžký to jakoby prosadit, aby ty firmy teda začaly nějaký informace konkrétnější pouštět. Jako, je to z pohledu jako médií jako chyba, anebo jako je to moje zkušenost, když jsem chtěl pak jakoby ještě třeba v hospodářkách psát jakoby repku o tom, o hrách, jo, tak bylo dost těžký vlastně z těch lidí něco vypáčit. Je pravda, že jsem chtěl nějaký třeba informace, jako, nebo jsem chtěl jít do 2K, prostě do Brna, se tam prostě projít, udělat nějaký rozhovor a oni, no jenže to nejde, protože to musí schválit v Americe a tak, jako, což jako chápu, že tady jsou nějaký korporátní tak pravidla. Tak nejsou jediný, nejsou ale... poslední jenom firmy, že jo, takovýhle, jsou tady u nás třeba Bohemka, která asi jenom česká. Jasně, ale jakože jako není to úplně, oni asi taky úplně nejsou zvyklí na to, že jim prostě byly český novináři jiný než jakoby herní, se kterýma se v podstatě znají, že jo, a je to takový jako na pohodu, a teď najednou zavolá nějaký jakoby do jistý míru normální nebo jakoby no, pisálek a neví, že jo, co od něj můžou čekat a tak, jo, ale jakože na to, že jsem byl ekonomický novinář, tak jakoby jsem se nedostal skoro na žádnou jakoby klasickou tiskovku, nebo mi nepřišla jakoby tiskovka jiná, než že spouštíme Call of Duty 15, nebo kolikátý díl. Jo, že tam čísla za Česko sehnat je
jako vždycky je takový nějaký jako věštění z koule a to možná taky komplikuje trochu, no, že... Chyba v komunikaci z jejich strany teda. Asi jo, no. To je škoda, no, tak když si nás někdo poslouchá, ty tady z těch firm, tak zamyslete se nad sebou. Ty jsi použil slovo, když jsi byl tím ekonomickým, v minulý čas jsi použil, že jsi byl tím ekonomickým novinářem, to znamená, že to vlastně, a to bychom mohla, možná měli říct, že odcházíš z České televize. A do téhle té doby, jak jsme si taky říkali, jsi byl tím člověkem, který tam ty herní věci měl, jakoby se o ně zajímal. Kdo to za tebe teď převezme? Je tam někdo, kdo to převezme, nebo to bylo opravdu tvůj osobní zájem? A s tím odchodem je to takový, já prostě odcházím na další dovolenou a uvidíme, co bude, až se vrátím. A kdo to po mě převezme, nevím, no, třeba to tam někdo objeví svůj nějaký skrytý zájem v tom. A já myslím, že určitě tam ty repky budou, protože minimálně v ekonomice, protože chodí ty reportáže z agentur, z Reuters nebo z velké, tak, takže ty reportáže tam zůstanou. Jo. Nebude jich třeba tolik, nebo nebude se to... Protože já jsem se snažil, když něco přišlo, nějaká zpráva z agentury, tak ji nějak posunout, aby jsme tam do toho dostali třeba nějaký český pohled a tak. Mm-hmm. To asi se moc dít nebude, ale myslím, že tady mistr si jako je to v televizi. Je to jakoby prostě na tom, že většina, aspoň teda, co jsem si všimnul, tak prostě většina článků nebo reportáží a takhle o hrách, co jsou v časácích nebo v televizích a takhle, tak prostě vychází z toho, že tam je prostě reportér, který hraje hry, nebo ho prostě baví hry a ten tam teda chodí prostě s těma tématama. A jako, takže vlastně jakoby je to fakt podle toho osobního zájmu se určuje to, jestli se to médium tomu bude věnovat nebo ne. Jako, že... No jasně, tak ty máš prostě, ty, já, prostě my tady všichni jsme jako ta generace, která už jako v důchodu asi nebude sedět na zápraží, ale bude prostě pařit v nějakém emulátoru Amigy, Sensible Soccer. Nebo prostě... Nekaž mi tu představu, co budu dělat jako v důchodu, na houpacím křesílku a s knihou. To... Ale jakoby vyrostli jsme na těch hrách, že jo? Takže pro nás je to prostě normální součást života a proto si hledáš ty témata a přijdou ti zajímavý. A pak je na tobě, abys je prostě prosadil do toho vysílání nebo do toho deníku nebo na tu stránku, aby to prostě... Musíš v podstatě přesvědčit ty editory, že je to fakt jako zajímavý a fakt jako důležitý. Když se ti to daří, tak... Takže je to otázka, až jakoby z někoho třeba z tebe se stane generální ředitel České televize, tak... No tak to bude... To se nestane asi nikdy, ale... No počkej, to my to zařídíme. Uvodíš na dlouhou dovolenou, až se vrátíš, to budeš překvapený, ale... Za tebe čeká velký křeslo. To je... Ne, to jako fakt bych se smířil s tím, že hry prostě budou v hlavních relacích jednou za čas, bude prostě nějaký specializovaný pořad a ve večerní ekonomice budou prostě jednou za čtvrt roku větší téma. Je fakt, že to vlastně jako takhle dost stačí. Jako, že, já si vlastně, myslím, že... Jakoby protože, se v těch hrách zase toho neděje tolik. Že to jsme zblblí těm, že se každý týden právě, no, jasně, dáme, no. Co tam jakoby se pro normálního smrtelníka děje, protože to, že vyjde Zaklínač dvojka, jako je hezký, ale... No. Ale jako co, no, tady prostě vždycky to musíš rozšířit do nějakého širšího kontextu, no. To teď jako ty mobilní hry jsou docela jakoby velký, protože tam může dát vlastně, jakoby, že vyšla hra, a zároveň se tím podporuje nějaký ty chytrý krabičky a tím roste ten biznis celkově, jo. Jakože když to takhle zarámuješ do nějakého, co si ten člověk může představit a říct si, aha, tak ono to vlastně není jenom prostě hra, ale... dělá to, nějak to mění úplně celý svět, tak jako to pak jde, ale jednotlivý takovýhle ty pecky typu vyšlo tohle a tohle, nebo někdo koupil něco. Tu. Pak teda samozřejmě, když někdo koupí český vývojáře, nebo Mafii si koupí milion lidí, tak jako tak to, jasně. Tak to projde. No hele, a ty se hodláš vrátit po dlouhé dovolené teda zpátky jakoby do nějakého média, kde by se hrám věnoval? Já myslím, že jako nechci být hardcore jakoby herní pisálek, jo. Jakože mě se líbí... Ne, já myslím, tak do nějakých novin třeba, jo, kdyby se... Ne, jako já prostě beru hry, jakoby takovej, že se nějak specializuju už nějakých 8 let, dejme tomu na IT a telekomunikace, a ty hry jsou takový příjemný zpestření, jako mě to baví psát, že jo, protože si zavzpomínám, a v té televizi to vypadá i hezky, ty obrázky jsou jako není problém je točit, že jo, protože si člověk stáhne ten trailer. Ale jako není to nějaký jakoby hlavní proud, no.
Dobrá. Takže až se vrátím a vrátím se kamkoliv, tak určitě bych jako o těch hrách vždycky něco rád napsal, ale asi to nebude ten hlavní. A ne, to je to, co jsme chtěli slyšet určitě. Lukáši, mimo potom na vystřihnutí, ptá se někdo na něco? Nic? Baví se o něčem jiným. No, koukaj. Oni to přišli, někdo tam psal vnuky, že to, když je zajímavý téma, tak nikdo nic nepíše. Je hezký, tak... Dobře, Honzo, tak díky moc za to, že jsi přišel takhle do Fight Clubu nám popovídat o tom, jak to je s hrama a televizí. Myslím, že to byla spousta zajímavých informací. A protože odjíždíš na tu dlouhou dovolenou, v podstatě za 5 minut jede vlak tady z Hlaváku, tak se s tebou teď rozloučíme, nebudeš tady s náma se jednat ty témata. Takže ještě jednou díky moc. A čau. Mějte se krásně. A vyřiď Poláčkovi, ať přijde. Pozveme Petra Poláčka. Honza Beránek odešel, opustil naší vesmírnou loď v záchranném modulu a přistál tady Petr Poláček. Čau, Petře. Nazdar. A my vlastně, když se tak dívám na ten scénář, tak dneska se budeme hodně bavit o ekonomických věcech nebo takových těch jako business věcech. To je vlastně dobrý, že tady byl i ten Honza z té ekonomické redakce České televize. První věc, kterou tady jenom tak stručně zmíníme, je, že časopis Level snížil cenu o 50 korun, to znamená 60. O 60 dokonce, na 200. A ona se tam pod tím článkem, který byl na Games, tak se tam rozjela taková debata, ke který by třeba Martin nebo i Petr tady mohli něco říct, jenom aby vyjasnili některé věci. Samozřejmě nemluví za časopis Level, ale jenom... Ne, mně to akorát připadalo zajímavý z pohledu toho, jak jakoby moc tam prostě probíhal také ten názor, že prostě by lidi chtěli něco jako byl mini level nebo prostě nějaký časopis bez DVDčka, který by stál prostě pod stovku, jo, nebo stovku a že by ho prostě kupovali. A jako tam je fakt potřeba jenom prostě připomnout, že mini level tady byl a v té době, kdy prostě končil, tak prostě prodával tak zoufale málo, že se to vlastně jakoby ekonomicky vůbec nevyplatilo. A dost pochybuju, že ta doba jako pokročila natolik, nebo nevím, co si o to myslíte vy, ale jako, že by ta doba pokročila natolik, že by se dal dělat časopis prostě bez DVDčka, jo? Že samozřejmě my, který jako se tomu věnujeme prostě non-stop, jako, tak jako by pro, a i ty čtenáři, který prostě to sledujou, tak pro ně by to možná bylo zajímavý, ale prostě fakt potřeba si uvědomit, tak, jak jako málo takovýhle lidí tady u nás prostě je, tak to je jenom jako takový můj podotek k tomu, že prostě, když by si člověk, který o tom nic moc neví, přečet tu diskuzi, tak první, co z toho jakoby mu vyjde, ježišmarja, tak proč nedělají ten minulý, když ho jako všichni chtějí, jo. Ale je to stejný, jako tenkrát byl ten, asi před měsícem, ten anonymní publisher na Kotaku, který mu tam lidi psali, proč vy neděláte jako ty originální a skvělý hry, jako a on tam napsal, no protože je nekupujete. Jako možná si myslíte, že je kupujete, ale nekupujete. Jasně. A to je jakoby, si myslím, úplně stejná odpověď jakoby v této záležitosti. No. Jinak jako asi bychom k tomu nemuseli nic dodávat. Protože se staly zajímavější věci, co se týče nějakých pohybů částek nahoru a dolů. A tohle to bylo zase spíš parketa pro Martina. Prodala se síť prodejen Game. My jsme to sledovali na Games hodně detailně, až mě to samotného překvapilo, jak jako Martin byl schopný vytěžit informace a napsat jako takový zajímavý texty, analytický hold. Je to prostě ten ekonom. Martine, co bychom k tomu dodali? Ještě se stalo něco třeba jako od té doby, co jsem vyšel nějaký text poslední? Pokud vím, tak se nestalo nic. Docela mě překvapilo, že si toho jako zatím nevšimli nikde v cizině, protože třeba MCV a Game Industry a takovýhle weby prostě hodně sledovali ty odkupy těch předchozích poboček jako gameů. Vypadá to, že už to prostě jakoby i trošku usnulo z jejich pohledu, že už se prostě game anglický považuje jako za definitivně prostě zachráněný a že už se tam jakoby asi nic moc kolem toho řešit nebude. Zajímavý je jako na tom to jasně, jak dlouho to trvalo, prostě ten odkup toho českého gameu, protože vlastně ten švédský a já nevím, jaký tam byl ještě prostě další, tak byly rozprodaný fakt během měsíce a půl po tom, co vlastně tam došlo k tomu krachu. A nějakým způsobem se to tady asi v Čechách zaseklo. Zase na druhou stranu je potřeba říct, že ta česká pobočka byla podle nějakého toho hodnocení tomu prakticky nejlepší hned po těch anglických, že
už to zdaleka nebylo tak, jak jsme vždycky říkali ty vtipy, jakože v českých prodejnách se dohromady, nebo v Čechách se dohromady prodá prostě to, co v jednom obchodě prostě na západě Londýna, tak asi už to jakoby tolik neplatí, vypadá to, že prostě tady Game, firma, která jako měla obrat za minulý rok asi 350 milionů korun, to je jakoby asi fakt slušný a vypadá to, že se o to strhla i docela slušná jako bitka prostě mezi těma firmama, které to chtěli koupit. Petře, kdo tu bitku vyhrál a co bude dál s Gamem? Co bude dál s Gamem? No, bitku vyhrála, co to je kapitálový? Investiční společnost, která se jmenuje Genesis. Co to je? No tak je to prostě investiční skupina, ve který mají prachy prostě Česká spořitelna. Phil Collins. Prostě oni spravují nějaký investiční fondy. Prostě který investují do různých prostě firem a mají, tuším, jako fakt jako desítky firem, prostě, do kterých prostě po Čechách investují do jejich akcí, že jo, nebo do podílů v nich a pak je buď se ziskem prodají, nebo je nějakým způsobem dál provozují. No. A pro Game by to asi nemuselo v téhle chvíli znamenat nic zásadního, protože jedním... Zůstane jméno? No jméno pravděpodobně zůstane určitě, že jo. Myslím si, že to byla i docela... Jako, to by byla asi vražda, kdyby dělali druhý rebranding během asi 4 let, že jo, když se to přejmenovalo z JRC na bylo... Game, tak to bylo asi dost náročný jako lidi navyknout, že už to není JRCčko. Asi to byla jedna jako z podmínek, každopádně jedním z členů představenstva je pan Slavomír Pavlíček. Který se vlastně tam jakoby vrátil který zpátky, tam vrací, který je takže... RCčku zakládal, pak ho prodal Gameu a teď vlastně ten nový majitel ho tam nominoval jako člověka do představenstva, který jakoby rozumí těm hrám a bude prostě tam dohlížet na tu jejich investici. Což není tak úplně blbej krok, ale si pamatuju, jasně, tak kazety ale... pana Pavlíčka jsem kupoval v Imazu někde jako roku 94. To je v tom biznisu už dlouho. Pan Pavlíček je v tom hodně dlouho. No. Ale jako tak... To jsou jakoby věci spíš v zákulisí. Já si myslím, že z hlediska toho, jak se jakoby profiluje Game u nás, tak se asi nic moc měnit nebude. Oni jsou v docela dobrý pozici. Otázka je, jestli budou dělat něco s online shopem, že jo, který jako na tom online poli nejsou prostě zdaleka tak silný, jako třeba X-Zone a další shopy. Ale myslím si, že prostě jinak asi nic moc měnit nebudou. Spíš je to dobrý jakoby tady pro ten biznis, jako, jestli se tomu dá tak říkat, tak je to dobrý v tom, že už mají všichni jistotu, jak to jakoby bude do budoucna, že, jo? Že to prostě bude zachovaný, že to bude dál fungovat, že se tam budou prodávat hry, tak to si myslím, že jako je asi nejdůležitější na této zprávě. No. Lukáši? Mě jenom napadla taková zvídavá otázka, co vlastně znamená JRC, ta zkratka. Ty bláho, já jsem to věděl. Já jsem mě to jako věděl. Jediný, co mě napadlo, to je velmi teď v aktuální otázka. Době bys to mohlo... by to mohlo znamenat já rád cotko třeba. Ty, ale... já jsem to fakt věděl, tyjo. Je to něco hrozně vtipného, mám pocit, jako. Něco hrozně vtipného? No. No, protože to bylo zakládané, no, jakoby ta firma... ta firma byla zakládána už v době, kdy jakoby oni dělali věci pro Atari ST, vlastně to byla atárkovská firma, prostě už někdy hned po revoluci, nebo i těsně před revolucí. A... ale ty bláho, fakt si nespomenu. Mně se líbí Jitrnice Rajče Celer. Jitrnice Rajče Celer. Bývalý zelinářství. Majitel Pancrofta. Tak... Momentík. Ty to hledáš, Martine? Hledám, ale tady jsem našel nějakou, a to je podle mě kravina. To je podle mě blbost, co jsem našel na Googlu. To, co jsem... Jako první a... Někdo tady píše do chatu Jump Tech Remote Control. Ne, no, není, to je právě to, co jsem našel. To je, to je nějaký jméno. Podle mě to jsou jména. To jsou Jarda, Radek. Jsou to určitě Sprint. Nějaký jména a to poslední je Computing. No. A to je jo. R je... Ale Jiří Richter Computing. Jo, Jiří Richter Computing. Tak kdo je sakra Jiří Richter? To byl zakladatel. Aha. RCčka. Úplně první, ten atárkovský právě. Mm-hmm. Mně se teda víc líbí ta naše verze. Co by myslel Pavel? Jitrnice Rajče Celer. Už jsem zapomněl.
Takže to asi můžeme být rádi, že budoucnost gameu je zaručena, že obchody se nezruší a že si budou moci lidi kupovat hry, protože to určitě všichni dělají, že si kupují v kamenných prodejnách hry a nekupují si jenom na Steamu. Hurá. A Martin, jestli k tomu není dál co říct, tak bych přeskočil k tomu, co se stalo minulý týden, kdy streamové hraní dostalo poměrně těžkou ránu. Ona se rozpadla, aby se ta následně znovu složila služba OnLive, která, jak se zjistilo, udržovala 8000 serverů pro 1600 aktivních uživatelů. Platících uživatelů. A přitom se oháněla počtem, tak jako na veřejnosti, počtem 2 milionů uživatelů, což byly jenom registrace, neby nešlo o ty ta jakoby platící lidi. Lukáši, končí OnLive úplně? Ne, ale já jsem se přiznám, že jsem moc jako nepochopil to, co se kolem toho objevilo za ty další zprávy, případně nějaký ty tiskovky a tak, jako OnLive se má transformovat, blablabla, vyházeli všechny teda zaměstnance, že jo, koupil to někdo evidentně novej, ale zároveň nechápu, jak může pokračovat něco, co má 1800 platících uživatelů, nebo co prostě se pohybuje v těchto těch číslech a přitom je to zároveň technicky jako sice už jako realizovatelná věc, je to, jak jsme to, jakkoliv jsme tomu třeba prostě nevěřili a tak nás to teda ta praxe vyvedla z omylu, ale pořád je to něco, co je, a tak jsem pochopil, že se na to dívají i odborníci a ne prostě laici, jako jsem já, že je to fakt na hranici nějakých současných možností, hlavně toho těch internetových připojení a tak. Takže já moc jako nerozumím tomu, co s tím chtějí vyvádět teďka dál, když dejme tomu jejich přímý konkurent, jestli to chápu celý správně, až tak mě Martin vyvede z omylu, pan ekonom, tak je Gajkaj, který udělal ten velký kauf prostě s respektive který byl koupený Sony, že? Což je jako spojení, proti kterému nevím, jak může jít nějaká firma, která má 1800 jako platících uživatelů a vyházela kompletně všechny zaměstnance. My v současnosti nevíme, kdo koupil ten OnLive, myslím, že se nebylo odhalený. Víme to už? A kdo to je teda? Bakala? No v podstatě je to ten původní investor, jakoby, který už do toho původně investoval, jak se jmenuje, jsem to zapomněl. Lauder. Lauder Partners. Nejsou to ty, je to nějaký jakoby strašný jakoby boháč, který investuje do firem v Silicon Valley. Není to Ronald Lauder nahoru? Ne, to asi ten, ne. Co měl CME, že jo, novou ne, televizi. Ne, to není určitě. A takže vlastně ten teda to koupil vlastně znovu. A jako, já nevím, jo, na mě to prostě celý působí, jakože investoři tomu prostě věřej, protože, pardon. A už Martinovi volá nějaký investor, že tomu nevěří. Ne, to není investor. Takže investoři tomu věří. Prostě podle mě naprostá většina lidí věří, že v něčem jako ve streamování je budoucnost toho, jak budeme hrát hry. OnLive mělo tu smůlu, že asi přišlo až moc brzo. A druhá věc je, že prostě tam byl asi úplně totální jako neodhadnutí toho, jaký o tom může být zájem. Že jo? On to tam říkal, tahle ta informace o tom počtu uživatelů a počtu serverů, to vydal Joystick, po nějaký, to vynes jeden z těch vyhozených zaměstnanců, že jim to bylo řečený prostě na té poradě, kde jim oznámili, že teda všechny vyhazujou, tak to tam bylo tak jakoby mimo některá řečený. A bylo to tam jako ve smyslu, když jsme tuhle službu spouštili, tak jakoby nikdo s tím neměl zkušenosti a nikdo nevěděl, jaký bude zájem potřeba jakoby naplnit. Jo. A je fakt, že jako pokud by se jim tam nahrnulo, já nevím, 80, 100 tisíc nebo 500 000 lidí, tak oni na to museli být připravení, protože pokud by se jim tam nahrnuli na začátku a nefungovalo by to, nebo by to lagovalo, nebo prostě takhle, tak by to byl průsek, který by je poškodil na x let dopředu, že jo. Takže logicky teda, nebo z jejich pohledu logicky, oni se teda rozhodli to hodně nadimenzovat, pronajali nebo nakoupili prostě 8000 serverů a asi to postupem času, potom se si to všichni vyzkoušeli, jako funguje to a takhle, tak to asi prostě postupně padalo, že jo. A on tam prostě říkal, ten šéf vlastně OnLive, což je taky jakoby docela zkušený člověk v těchto těch věcech, jako není to žádný jako startupista, ale opravdu týpek, který už má jako něco za sebou, tak tam prostě říkal, že
scháněl jsem prostě investice do tohohle toho projektu celou tu dobu, od té doby, co jsme ho spustili, pořád jsem do toho lil investice já, pořád do toho lil investice lidi kolem mě a teď se to dostalo do situace, kdy už jakoby nemám další peníze, které do toho chci dát a nemám a ani nechci do toho cpát někoho dalšího, protože s tímhletím množstvím uživatelů na tenhle ten, na tohle množství infrastruktury prostě nikdy nebude mít cash flow na to, aby ta firma prostě mohla pokračovat. Jo. No tak možná takže, jako nebylo to o tom, že jak stejně jako řada jiných prostě doufal v to, že se mu podaří udělat takový hype, aby ho někdo koupil, stejně jako se to stalo kajkaj. Ne, tak jakoby tam jak to prostě proběhlo, jak to vypadá, že to bylo domluvený hned na začátku, jak, jako hned už předtím, teda než oznámili těm lidem, že budou odcházet, tak bylo domluvený, co se s tím stane a působí to na mě tak, jako, jak je známá praxe i prostě ze spousty českých firm, typu necháme to zkrachovat, tam poběží nějaký soudní spory o pohledávky a takhle a uděláme novou firmu, která prostě bude následnická, bude ty technologie používat a zbaví se zároveň těch závazků teda té staré firmy. Jo. Jako, protože on ten investor, ty loader partners, nekoupili vlastně OnLive, ale koupili technologie, značku a takhle. A tu firmu, jako, která to provozovala, tak nechali umřít. Že jo. A jako to si teda myslím, že ten hlavní důvod, proč se to vlastně celý stalo a těžko říct, jako, jak to bude prostě probíhat dál. Jako, určitě všichni určitě by byli hrozně rádi, kdyby se jim povedlo něco jako Davidu Perrymu a prodali to, že prostě nějaký velký firmě, která si může dovolit udržovat takovouhle technologii při životě a nevadí jim, že prostě na tom prodělávají. Mimochodem jsem se dočetl, že dluh jakoby OnLive, nebo respektive závazky, který OnLive za tu dobu nasekal, jsou něco přes 50 milionů dolarů. Jo. Takže prostě to jako je poměrně hodně. Petře, co to znamená tady ten vlastně jako tohle zakopnutí nebo zaklopítnutí OnLive? Co to znamená pro budoucnost streamového hraní? Nic. Jako takového? Jako nic, takhle, nemyslím, nic závažného. Jako. Můžu třeba ne, podle mě splaskla jako trošičku splaskla bublina, protože Lukáš tady sice říkal o tom, že Gaikai je konkurence, ale to není pravda, že jo. Gaikai koncovým zákazníkovi nic neprodávali, zatímco OnLive fakt byla služba, že jo, která nabízela balíčky, snažila se tam domluvat co nejvíc her. A bohužel jakoby byla tak malá, že velké firmy až na socky typu THQ se jim na to v zásadě jako vykašlali. Jo. Jej tam sice měl nějaký hry, ale pro ně zjevně to nebylo nic zajímavého a vůbec se jim nedivím, pokud to mělo nějakých 1800 předplatitelů. Jo. To je prostě jako úplně o ničem. Tak poznamenal Mikuláš na svém Facebooku, Mikuláš Tuček, že z této optiky byl frakce Z jako obří úspěch. To je pravda. Takže pro mě je to jenom jako splaskla bublina a já jsem rád, protože já jsem byl takový jako mírnej skeptik. Mně se to líbí, ale to, jak jako lidi prostě tvrdí, jo, ono to funguje, je to super, tak jako na poprvé, když jsem to vyzkoušel a pustil mě to fungovalo, tak to byl jako příjemný pohled do budoucnosti. Ale to, jak to funguje, že to prostě laguje, tu hru hraješ v nějakým popraseném rozlišení, jo, nemůžeš si to pořádně nasadit, pokud teda nejseš někde blízko těch serverů a nejede to, prostě nefrčí to, tak to zase mě jako z té budoucnosti vedlo zpátky a vždycky jsem si řekl, OK, tak prostě 2-3 roky, 4-5 let a myslím si, že takhle to bude fungovat. No. A to je jedna z věcí, jak o tom mluvíš, která mi napadla, že by docela stálo za to si pro zaspekulovat, jaký druh her nebo jaký druhý her můžeme od těch streamovacích věcí očekávat, až se to rozjede tá nějak ve velkým, protože já si nemyslím, že by to měli, že to budou velký tituly. Myslím, že to bude třeba sloužit pro indie nebo pro menší hry, pro takový, který nejsou zase až tak náročný. Tak jako v zásadě by to mohlo být pro všechny, tam jde jako z pohledu třeba velkých firm, který dělají teda ty drahé hry. Tak jde o to, co oni z toho budou mít, že jo, jako to jde i z pohledu těch indie vývojářů. Jo, takže, nebo z pohledu těch indie vývářů. Indie vývojáři řeší peníze úplně stejně jako... Jasný, ale tak ti to ideálně na s prominutím to jakoby narvou úplně všude, kam to jde, což vidíš teďka, že jo, prostě snaží se to dostat všude na Steamu, na GOG, aby ta hra byla prostě co nejvíc vidět, že jo, zatímco jej to řeší trošku jinak, že jo, tak jako primárně si teď řeší ten svůj Origin a budou pak řešit a nebude nám to třeba jakoby nějak kanibalizovat prostě prodeje a tak dál, takže záleží prostě na tom, co vymyslí za obchodní model a ten, co má OnLive teďka, evidentně není úplně ten nejlepší. Jako. Nakonec, takhle já to vidím tak, že to buď to bude zadarmo a oni na tom budou vydělávat prostě tím, že do toho narvou do těch
do těch her nějaký jako mikrotransakce nebo něco podobného, anebo to bude prostě levný, nebo to minimálně bude prostě nějaká předplatná služba, jako já nevím, koncesionářský poplatek za televizi. Mm-hmm. A další věc je, a to, že to ideálně nebude služba jakoby takhle samostatná, ale bude to třeba integrovaný přímo v televizi, že jo, což... To je něco, o co se snad pokoušel Google, jakoby něco podobného, a snad i Steam se ono, říká, že Valve na tom něco... Tak oni nedávno představili tu svou, jako Valve konečně tu svou, já teď nevím, jak se to jmenuje, tu svou technologii, nějaký picture mode nebo něco podobného. A teď jakoby integrace tady těch online služeb do televizí se teďka teprve začíná rozjíždět, že jo, Gaikai už to má předomluvený, že prostě bude v televizích tuším od Samsungu, na E3 to oznámili a tak dále, tak dále. Takže tam si myslím, že tímhle stylem to bude budoucnost jako přes televize, ani to nebudeš muset hrát prostě tady na notebooku nebo na počítači, ale pustíš si to rozhodnou prostě na telině. All in one, že o televizi, internet, hry, prostě jo. Všechno v jedný bedně. Tam vidím, že to tak nějak jako směřuje celý. No. Což jako z hlediska nějakého toho konzumerismu není to až tak blbej nápad. Proč ne, no? Tady jenom, kromě toho, že Mikmič ti oponuje, že u něj na Slovensku to na rozdíl od Moravy nelagovalo vůbec. Je. Podle mě ti to brzdil, jako na tý jo, on mi to brzdil, ne? Ale tak to mohl brzdit ze Slovenska, ty servery jsou na západě, ne? Ono mi to posílají přes Rusko, víš, to je levnější. Ale přes Ukrajinu, ale lidi si to tady hodně pochvalovali, hlavně na vyzkoušení her, jako který by si pak koupíš, jako ne? Nebo zjistíš, že si... Dobře, no to je Gaikai, že jo? Takhle funguje Gaikai, ale na tom ty jako... Na tom nikdo nic neviděl. Na tom nikdo jako nic moc neviděl. To je příjemná služba. Ano, na vyzkoušení jako jsem schopný odpustit tomu nějaký chyby, že ten zážitek není úplně stejný. Dejme tomu, že jo, teď jsem na tom zkoušel prostě... Co jsem na tom vlastně zkoušel? Dirt, ten jsem na tom zkoušel nejvíc. Jako pardon, ale i když to běželo jakoby bez lagů, tak to prostě je... Když to srovnám s tím, když to hraju normálně na konzoli nebo na počítači, to se nedá srovnat. Jako jo. Tam v momentě, kdy ti jde o každý frame u té hry, tak jako tohle zatím ne, prostě zatím to nejde. Jo. A myslím si, že to je docela důležité. Na vyzkoušení OK, jako na hraní, abych za to platil, ani omylem teda zatím. No. Řekl Petr Poláček. A tím se odsuneme od témat, která jsou taková ty biznisový, ekonomický, já nevím jaký. A přejdeme k hrám, k našim hezkým hrám. A aby jsme se totiž nebavili o těch trendech, tak se podíváme na jednu slibnou hru. Petru o ní psal hodně, mně se hrozně líbila. Mě taky. Je na Kickstarteru. Dlouho jsme se tady nebavili o Kickstarteru, že jo? To jsou věky, co tady naposledy padlo slovo Kickstarter. Asi tak jsou. Kickstarter. Neříkal jsem, že ho nejdu. Ale potom je ještě Punch Starter. Dobrý nápad. Děj se, ty vole. Já jsem říkal minule, že odejdu, když se budeme bavit o Kickstarteru. Takže Martin jde do exitového modulu a opouští naší vesmírnou loď taky. Jenom jsme mu neřekli, tak se rozluč, že jeho modul nemá žádnou... Nebo neluď, tak se rozluč s nima. Podporu života. Ahoj lidi. Tak. Martin nás teda opustil z Babile, já se vrátím k tomu úvodu. Budeme si povídat o kickstarterovské strategii Planetary Annihilation, která za pár dní nazbírala přes polovinu požadovaných 900 tisíc dolarů. A což je jako docela dobrý dneska, 600 jich tam dokonce dneska měla tisíc. A vypadá to úžasně. Petře, no. Kdo za tím stojí a co to je? Tam je nějaký náznak z Total Annihilation, že by to mohlo být něco společného. Nějaký náznak. To je nenápadný. Nenápadně to dělají lidi, co dělali Total Annihilation. Že? Ne teda a jako, Supreme Commander. A Supreme Commander. Ne teda všichni, protože jim tam chybí Chris Taylor, ten teda nevím, co teď zrovna tam... Jako ten si dělá Knights and Castles, nevím, jak se to... No, to jasný. No, ta hlavní osoba je John Mavor, že jo? Lidi se tam v diskuzi podívali, tak to je prostě náhoda, taková ta zbraň, jako, nebo to dělo ze Supreme Commandera, ona samozřejmě to je pojmenovaný podle něho, že jo? Protože to byla jeho oblíbená zbraň. John Mavor. Mavor. No. Mm-hmm. On byl programátorem grafického engineu, tuším, na Total Annihilation, pak byl hlavní programátoru na Supreme. Přesně tak. A i ty ostatní lidi, teda, co na tom dělají, tak jsou lidi, kteří dělali v Cave Dogu na Total Annihilation i na Supreme Commanderovi. A je potřeba říct, že to, co ukazovali,
nebyly teda záběry jakoby přímo ze hry, ale bylo to prostě nástřelový video, takhle nějak chceme, aby to vypadalo, takhle nějak chceme, aby to fungovalo a hrálo. Vypadá se to opravdu moc hezky, vrací se to, to mě trošku jako děsí, že to bude ta hardcore strategie, jo, ale protože já si nejsem tak jistý třeba jako osobně, že by jsem chtěl se zase ponořit do něčeho jako je Supreme Commander, ale z toho, co jsem viděl, a to byly jenom vlastně jednoduchý grafický modely bez jakýchkoliv efektů, tak vypadalo to, jak to bylo střížený, jak to vypadalo hrozně svižně. Přesně. Stavění základny, vyrábění těch armád, posílání. A co se mi na tom líbilo nejvíc, je, že můžeš mít, že nebojuješ na jedné planetě, ale že prostě bojuješ na víc planetách zároveň. A s tím jakože monumentální je, když na svou planetu našroubuješ trysky a pošleš jí na prostě nepřátelskou planetu a rozmrdá se to tam na cimpr jako, víš co, v zásadě výborný. Je to, v zásadě je to je, jako, není to tak jako úplně nápad, který bys musel vymýšlet na, ně, na základě nějakých rovnic jako 2 měsíce. To je jako v zásadě strašně jednoduchý. Jasně, jo. A je fakt, že i z toho videa už jenom, jakoby, kdy ten nápad prostě ukázali ve zjednodušený formě, jak bude vypadat, tak si říkám, to by mohlo bavit i mě, že? Protože já zase jako na ty real-timeovky tak moc nejsem, ale tohle vypadalo strašně pěkně. A ta grafika by měla hlavně zůstat podobná, jo? Jakože, že ten jejich hlavní grafik vyráběl prostě, takhle by to mělo i vypadat, což je fajn, protože já mám stylizovaný věci, mám jako radši, než jako nějaký. Na co mám, že to vypadá trochu jinak teda ve finále, že tohle je opravdu jako. Víš co, jejich cíl právě je jakoby neopakovat to, co bylo u Supreme Commander, kde já tu hru, a to jako bez kecu, já ji nemohl hrát, protože jsem se v tom ztrácel jako totálně, já jsem za chvilku nevěděl prostě, kde jsem, co mám dělat. Kde. To jde s věkem. No, ve 20 to ještě stíháš, ve 30 už moc kde ne. Co kam útočí a neútočí. Oni právě chtějí udělat prostě stylizovaný jednoduchý vzhled, aby se v tom vyznal, i když prostě budeš mít, já nevím, 3, 4, 5, 6 bojišť zároveň, a aby si třeba i jako z velký dálky poznal, co se tam děje, oni tam zmiňujou přímo, jako aby si nemusel zoomovat úplně tam a říkal si, jako prostě, takže tak. Jo, každopádně Lukáš se taky těší, protože je to ve vesmíru. A co je ve vesmíru, to je dobré. Tak. I tu blatanka. To byla podpásovka, ale klidně bych někam vystřelil do vesmíru, jestli to měl radost. Takže to je hra, na kterou, myslím, která si zaslouží, aby jsme na ní upozornili nejen v textovém článku, v jakémsi preview na Games, ale i takhle podcastu. Podívejte se na ten Kickstarter, třeba vás to zaujme a třeba si uvědomíte, že vám takováhle strategie opravdu chyběla za ty poslední roky. Já teda ještě jenom chci dodat. Ty vole, já jsem si právě vymyslel takový krásný závěr tohle. To, a mi do toho ty vole, Petře, jdi do prdele, vole, já jsem moderátor. Ale pozor, Petře, Mikmage píše, že tu blatanka je jeho dětství, takže si můžete aspoň v něčem. No, to, hele, sejděte se mezi Brnem a Bratislavou. Ne, tak druhá věc jsou ještě e-knížky, že on tam někde na Twitteru psal, že prostě to jako nedává, a to já s ním souhlasím. A poslední téma tady ve scénáři, které tak bude takové intelektuální, takže spíš jako na Lukáše. Dozvěděli jsme se, že vývojáři Hitmana mění trailer s jeptiškama, takový ten, který polovinu světa urazil. No, dobře. Třetinu světa líbilo, urazil, třetině se líbil a třetině to bylo úplně u zadku a to jsem to možná ty poměry ještě trošku jako přehnal. Oni ten trailer nějakým způsobem změní. My jsme se vlastně na něj ptali, to jsme říkali v jednom z těch speciálních podcastů z Kolína. Ptali jsme se na ten trailer vývojáře Hitmana, který nám na to odpověděl no comment. Nicméně mohl nám taky klidně říct, že to budou přeměňovat. Nic by se zase až tak velkýho nestalo. Souhlasíte s tím, jako že se to změní, že to bude jinak, že tam bude jiný vyznění v tom, že třeba to nebude tak sexistický, jak to jako bylo a tak dále? Ještě než teda, já to budu krátce. Já s tím úplně nesouhlasím, jako já totiž jsem úplně nepochopil takovou tu vlnu nějakého genderového intelektualismu, která se najednou vyvalila, jako hlavně teda z anglických webů, který ti tam prostě normálně juchají nad různýma videama, kde prostě akčníma, kde je krev, všechno možný. A najednou se jako pro mě tím poserou z takový kraviny. Prostě to vypadalo prostě jak od Tarantína, jako totální ujeťárna. Já myslím, že to oni že to prostě přešvihli správným způsobem, jakože já si řeknu, jo, tak je to ujeťárna a buď to se mi to líbí, nebo ne, ale nebudu z toho jako vyvozovat prostě, jakože hry by měly být něco víc, jako co je Hitman, doprčí, to není jako nějaký cvičení pro intelektuály, to je úplně prostě obyčejná vyvražďovačka, že jo. Ale manželko, co si o tom myslíš? Takže já s tím takhle, já s tím fakt nesouhlasím, myslím, že to je, jako se připosrali a není to dobře. Mě teď povolal, že tady Blagen píše, lol, to říká Petr.
jako neříkám všichni, ale zároveň já s Petrem v podstatě souhlasím, mě, já moc jako nevím vlastně, co si na celý tohle téma z toho obecného intelektuálního hlediska, co si o tom myslí. Já ten názor nemám vyjasněný, fakt jako nemám. Moje pozice ohledně nějaký takový tý misogyní prostě stránky herního průmyslu, tak ta je jasná, to mi prostě, to mě sere a nemám to rád a nesnáším takový ty bušení se do prsou těch hráčů, jako jo, my tady prostě můžeme mít 1000 prsatých hrdinek a co je na tom špatného. Prostě přijde mi, že na to se dá říct to Spektorovo, už pro nás okřídlený, a uslyšíte to rozhovoru, v tom rozhovoru Spektorově, že by neuškodilo by více vkusu. A přímo na ten hitmanovský trailer bych řekl, že mě v první řadě na tom vadí, že mi to absolutně nesedí k hitmanovi, že jako já nechápu, co, ale já zase hitmana nemám evidentně asi nahranýho tolik, abych, jako mně to přijde totálně mimo. Ty říkáš tarantinovský, dobrý, jako v pohodě, ale mě to absolutně nesedí do toho, jak já vnímám hitmana. Já si prostě pamatuju hitmana jako hru, která není intelektuální, ale je docela chytrá, je vkusná v některých svých věcech. Pamatuju si prostě mise, který do dneška mi přijde jako parádní z toho, jak to nebyla jenom vyvražďovačka. Takže mě by to zarazilo spíš, když jsem to viděl, když jsem se ten trailer prostě, jsem si jako říkal, jako proč tam je ten hitman, nebo jak to souvisí s hitmanem, a neurazilo mě to z nějakého toho, nepřišlo mi to nějak brutálně nevkusný, přišlo mi to jako béčkový, popcornový, jo. A tím mi to nesadilo do toho hitmana, ale nepřišlo mi to jako něco, proti čemu by se měla vyvalit nějaká teda vlna feministická, kterou já bych zas na druhou stranu prostě vyvalil proti spoustě jiných věcí. Jako jo, že proto říkám, že neříkám ani, teda nezastávám ani nějaký extrémní názor, že by to měli měnit nebo takhle, nebo dost se divím, že vlastně to měněj. Že vlastně ty jako co bych se odvážil zhodnotit, je to, jak k tomu přistupuje teda IO, nebo ty, kdo to tam o tom rozhodují, což mi přijde jako pokrytectví. Jako, mm-hmm. Tak prostě tak buď takhle, nebo takhle. Jako teď to tady, já, respektive pokrytectví je smyslu, jak oni se nejdřív hrozně bránili a pak to stejně vlastně změní, pak jako stáhnou ocasy. Jako ať si sakra vyberou. A vlastně i ta jejich reakce, nezávisle na tom, co si myslím o tom Trevoru, tak ta jejich reakce mi přišla rozhloupá, jo, té firmy. Taková prostě, jak je to správný slovo, taková ješitná možná. Jo, a to mi přijde zbytečný, ale ten samotný trailer, jako podle mě ta debata, která proběhla, a nějaká debata, která by ještě třeba měla na tohle téma proběhnout, nebo protože to je téma, který podle mě je aktuální a otevřený a je důležitý se o něm bavit, neříkám, že ta pravda je na jedné nebo na druhé straně, jak znova opakuju, že sám tak jako osciluju, taková aviváž tady probíhá ve mně. Ta debata je důležitá, ale ta není tak důležitý, co bylo v tom traileru samotným, protože ten byl skutečně, to byla prostě taková srandička, která mě osobně přišla, že vůbec nevadí s tónem hitmana, ale... Jo, to jsou třeba, to, jako bych byl rád, kdyby se to oddělilo. Jedna věc je, jestli ten trailer byl jako vhodnej, nevhodnej, blbej, neblbej, a pak je druhá věc, jestli se hodí, jakoby... k té sérii, k tomu, co Hitman představuje. A o tom já jsem nemluvil, já jsem fakt mluvil čistě jenom si myslím, že je dobrý o tom debatovat. Jako, nechtěl bych utínat jako nějakou debatu tím, že řeknu, že mi to přijde jako pokrytecký anebo blbý to rozhodnutí, ale zároveň ho za takový považuji. Jo. A klidně si ale vyposlechnu protinázor, což je reakce třeba na Blackhanda, jak tam psal, jakože po té debatě o té ženské i o tom Kickstarteru, jak jsme se bavili x podcastu, já jsem se jednak neúčastnil, ale hlavně já se jako debatě samozřejmě nebráním, jo. Jenom si myslím, že tohle řešení, jakože tak sklapneme boty, kývneme a jako uděláme to nějakýmu... Mě to v podstatě na to jenom dodám, třeba na konkrétně traileru, ale na spoustě věcí, které se ve hrách objevují nebo v trailerech, vadí ta prvoplánovitost, ze kterou se má vyvolat nějaký skandál nebo nadšení, nebo upoutat pozornost publika, která potom jako už nemá moc co dělat se samotnou tou hrou. Jo, jasný. A rozchází se to. Ve chvíli, kdy já myslím, že jako já být netvůrce něčeho, třeba tak na takovýhle trailer pro svoji hru nekejvnu, protože by jsem se sám cítil dost uražený, nebo jako bojoval bych proti tomu, jo? To jako o tom to není. Pojďme udělat něco, jako mě, myslím si, že by v rámci zachování jako sebeúcty, jinak by, že by neměli ustupovat z pozic, když už to teda udělali, ale že by pak vlastně ani nemělo dojít k tomu, aby tenhle trailer vzniknul. No jo, ten vývojář, teda, co si budeme nalhávat, ten samotný vývojář o tomhle asi moc nerozhoduje. Jakoby, neříkám, jeden prostě nějaký jo. I am a game designer, jo, který jsme potkali v Kolíně, toho nemyslím, ale myslím prostě šéfa toho studia, někoho, kdo tam má, kdo sedí na těch schvalovacích procesech. Jo, a
jako víš co, mě třeba i trošku mrzí, že jako my a třeba i lidi na chatu, což jsou, jako který ty hry sledujou pravidelně a jako velmi se o ně zajímají, protože ty trailery nejsou v podstatě pro nás, jako když to vemu úplně do důsledku, to je prostě pro, jak to říkají, Joe Public, ale prostě jako pro nějakýho komonera, že jo. Takže já si myslím, že je dobrý jako o tom mluvit a jako říkat těm firmám, hele, tohle je fakt debilní, tohle je kretenský, tohle je blbý. No, na druhou stranu... Joe Commander nebo jakoby ten Public, tak tohle to je vizitka herního průmyslu, kterou on vidí, že jo, a nevidí to jenom prostě ten, který náhodou jde kolem, ale vidí to i ten, který se nad tím zamyslí, který má nějaký jako jiný preference a říká si, aha, tak takovýhle ty hry jsou, jo, nebo... Hele, částečně taky, ale jako... Takhle to může fungovat, kdyby hry nebyly prodejní artikl, že jo? Hry jako prostě ve výsledku jsou prodejní artikl, takže... Pořád mám, já si myslím, že... V filmových trailerech se nevyskytuje tolik jako neuvážených, nebo přímočarých, primitivních, podbízivých, prostě z traileru. Tak já myslím, vyskytuje, ale prostě v takových filmech, prostě, které jsou primitivní, když vidím podbízivý. Trailer na Expendables 2, tak jako jasně, vím, co to čeká, zasmíjou se, no, že ho nenadávám. To je ten problém, prostě kdyby to byl trailer na hru zabiják, bikiny zabiják, ty vole, 3D, Shark, 3D Shark, něco, Sharktopus. Sharktopus, ty vole, versus Hitman, versus bikiny, jeptišky, tak jako asi nečeká, že to bude nějaký, ale prostě jak to znova se vracím k tomu, že to prostě totálně jde proti tomu relativně serióznímu, nebo jak to nazvat, tónu Hitmana, nebo celý té série, tak jak ji vnímám já, možná to vnímám špatně. Teď bych teda spíš navázal na to, že tady někdo zmínil v chatu, jako, že debata je fajn a po každý, ale stahovat odsaz, když někdo začne remcat, jako stáhli odsaz oni sami, to je jejich, no, jako a to, proto já jsem dost alergický na to, když probíhá, jaka, a to je vždycky, jako jakákoliv debata na téma, kor teda feministická debata, a to říkám slovo feministická bez pozitivního nebo negativního znamínka, protože často to lidi používají pejorativně, tak okamžitě, jako ježíš, politická korektnost, blablabla, co nás tady nutíte, jako ta debata je o tom, že o tom začneš mluvit a že to řešíš, ne, že někomu nutíš, ne, že někomu nařizuješ, že se nesmí nikde objevit prostě jeptišky v takhle nebo takové makově oblečení. Jako, přesně, v pornu jako, je to v pořádku, že jo, a Hitmanovi, aby to nebylo v pořádku. Je to asi úplně v pořádku, Hitmanovi mi to tak v pořádku nepřijde a znova říkám, ta firma, to nikdo jí to nenařídil, jo, nikdo, oni prostě ten odsaz stáhli sami, takže o to víc podle mě ta karta toho nějakého pokrytectví je na jejich straně, na straně lidí, kteří prostě jenom řeknou, že jim to přijde nevkusný třeba. Hmm. A jsme zpátky u toho, prostě, co je vkusný a nevkusný. Nevkusu, jako. A to není remcání, to je prostě konstatování faktu. Nedávno teď jako trošku odbočím, Warren Spector, nevím, jestli jsi to nečetl, myslím, že jsem tě opustil. Vyjádřil, řekl něco jako, že aktivně začíná šít do Cliffa Bleszinského a Johna Carmacka, aby si sakra uvědomili, že můžou využít ten prostě všechen potenciál a kreativitu, který mají při dělání modelů a střílení a výbuchů, takže by to mohli využít na něco jiného, jako v těch hrách třeba na dělání umělé inteligence, anebo já nevím, nějakých zajímavých příběhů, nebo něco jako, co je very touching, že jo, tak on o to Epic Mickeyho máte a co říkat, no, ale to je asi důvod, proč to říká. A tak jako, tak stejně by jsem nějak tak chtěl, aby třeba tvůrci těch trailerů se zamysleli nad tím, jak to střihnou, jak to udělají a jak chtějí prezentovat vlastně ty hry jako takový. Protože to nejde jenom o ně, že jo, to jde prostě i dost o celý ten průmysl, abych tak jako nadneseně řekl. Jo, jako s tím to klidně podepíšu. Velmi tlustým podpisem, na druhou stranu, já prostě trvám, nebo já zastávám názor, že i ten Hitman, který jako v ranku jenom her, není jako úplně ta obyčejná, jsem řekl vyvražďovačka, ale jako je to trošku inteligentnější než kdejaká střílečka. Na druhou stranu, a vraždy tam nemusíš, jako, že jo, hlavně to je jako... No... Jako Silent Assassin se staneš tehdy, když ideálně jako nikoho nezabiješ, kromě toho svýho cíle. Dobře, jo, ale každopádně... Jasně, ale je to možnost. Ta série říká, že to, no, je to možnost, ta série ti hodnotí nejlíp, pokud jdeš touhle cestou, čím samozřejmě nedělám z toho nějaký hluboký závěr, ale je to prostě jedno jakoby z filozofií té série je, že nedělat bordel, že jo, bejt jakoby v podstatě vkusný zabiják. Jako, no, ale furt tak, zabiják, jo. Jasně, samozřejmě. Všichni víme, jak dopad filmový Hitman. Já si nemyslím, že oni by špatně vzali to téma. Oni prostě to téma vzali takový, jaký je. Mm. To, co nám ve hrách přijde jako dobrý nebo OK, tak to prostě ve filmech je totální Bčko a Cčko. A podle toho prostě vypadají i ty trailery. Jako jo. Souhlasím. Takže tady jde i prostě o to, co jako vzniká za hry. Blbou jednoduchou hru,
prostě prezentuješ jako většinou blbým jednoduchým trailerem. Myslím si, že většina her, kdyby se předělala do filmu, tak jako nedosáhne té áčkovitý úrovně. No, no, bohužel si říkám, že ne. Jo. Třeba, a víš co, máme i pozitivní příklady, tak jako pojďme zmínit prostě třeba trailer na Total War Rome 2, že jo, hranej, ten byl prostě nádherný. Stejně tak si myslím, že se i povedly ty hraný trailery, co dělá Ubisoft na Assassin's Creed. Já jsem ale dneska se na to čučel a mlátil jsem hlavou do stolu, protože jsem zjistil, že u těch obou trailerů, který si jmenoval, no, tak vyšlo Making of Trailer. No. A jsem říkal, ty vole, jako, kolik ty vole peněz jim proteklo na to, aby ještě udělali navíc makingovko. Hele, k čemu to je? Já chci vidět ten trailer jenom. Já nechci vidět už nic, jako, jak tam ty vole stavěli, jak se polivali kečupem. Oni to chtěli, evidentně to potřebovali vytěžit. Jako, a je na druhou stranu fakt, že tohle třeba není úplně obvyklý, aby tohle firmy dělali. A když už bych si měl vybrat, tak tenhle styl mě jako vyhovuje třeba. Budu se dívat na tyhle jako. Na tyhle trailery s nějakým nápadem nebo jako s nějakou tématikou dívat radši než na trailer, který má minutu a půl. No, když se hlavně řekne trailer, tak nějak tak očekám, že tam třeba bude něco ze hry. No, dobře, tak třeba něco ze hry, ale nějak jako střižený, ne jenom prostě no. Logo, dobrý, pár dobrý. Záběrů prostě ze hry, jak někdo tam chcípá a i zase logo konec. Jako. A EU. EU. A I. A I. USA. Aha. Aha. Tofu. Dal bych si. Tak, chlapci? Tady lidi zmiňují, že Deus Ex měl výborný trailery, což souhlasím. Jo? Jo, to je pravda, to byly ty hraný. Je jak ty hraný, ta virálka. To byly teasery spíš než trailer. No, ale mě i ten trailer byl velmi vkusný. Dobrý. Počkej. Tak a s těmito moudry se rozloučíme s tématy a přivítáme dotazy. A jako obvykle jsou tady nejdřív otázky z e-mailu a jako první se nás ptá Oregano 360. Jakožto amatérského pisálka by mne zajímalo, jak postupujete při psaní recenzí, jestli to tedy není nějakým autorským tajemstvím. Píšete si během hraní nějaké poznámky, které potom zakomponujete do recenze nebo dohrajete hru a teprve potom při psaní vzpomínáte na to, jaké byly její pozitivy a negativy? Já mám sobě dva parohny, takže když si řekl Oregano, tak jsem musel se zeptat, kolik se má kam nasypat. Ale jinak to je asi dost individuální, jednak u každého z nás a jednak u každé hry, nebo tak nějak respektive. Já poznámku to teda. No jako poznámkový blok a to nějak, čím lepší je to hra, čím víc mě vtahne, tím méně poznámek si většinou napíšu, protože pak to už píšu jenom jako. Já si dost často si píšu člověče jako úvodní odstavce, že prostě hraju a něco mě napadne a vím, že bych to zapomněl, takže no, to určitě to no. Jako já dost často teda jsem psal, nebo píšu myslím doteď texty stylem, že jako skládačka nebo leporelo, teď nevím, co to je správný termín, že prostě mám úvod, v tom případě. Občas mám i konec, protože většinou se mi líbí, když ten úvod opíše ke konci nějaký oblouk a pak to nějak vyplňuju, ten zbytek prostě případně. Občas se samozřejmě to rozbije celý, ale většinou takhle. No. Nikdy nedělám poznámky. Já to píšu potom. Ten prostě to má v hlavě, ten má kapacitu. Já jako jo, já. Ten všechny myslím, svoje recenze napsal dopředu. No tak samozřejmě. Ale. Za druhé se nás Oregano ptá, klidně bych si koupil PS Vita, ale zdá se mi, že na ní nejsou dobré hry, nebo jenom pár. Na to, že je celkem dlouho na trhu, je to celkem ostuda. Jakou myslíte, že bude mít tahle platforma budoucnost? Vyjde na ní i něco dobrého? Hele, já bych klidně počkal, jako teďka zrovna po tom, co vyjde příští týden nějaký update, kdy konečně budou hrát na Vitě i PS1-čkový hry, tak už ta zásoba na těch zajímavých her, pokud teda nemáš PSPčko, protože v tom případě to můžeš hrát i na tom, tak ta zásoba na zajímavých her se hnedka rozroste o nemalý počet a docela tam přibývají, vyšla kompilace Metal Gearu, že jo. Nedávno dají se na to koupit. Možná myslí nový hry, jako úplně nový. I tak, takže jo, jakože ano, má v zásadě pravdu, že těch opravdu dobrých her tam není zas tak moc, jako myslím prostě třeba desítky, ale i kdyby se to koupil teďka, tak si mezi nima vybere takový, který mu vydrží na pár měsíců v pohodě hraní, kdyby chtěl hrát jednu po druhý, takže ať klidně počká, bude to jenom lepší. Jestli ta platforma má nějakou budoucnost, dost. No, tak
třeba z mýho pohledu nemá ani 3DSko a prodalo se ho přes 15 milionů, jo, takže teďka proběhly zprávy, že v Japonsku se pořád, nebo obecně na světě se prodává víc PSPčko než PS Vita, Sony to může být jedno, oba dva jsou to handheldy jedné firmy, takže oni jsou samozřejmě jenom rádi. A druhá věc je, že ten handheld ještě neprošel ani prvním zlevněním, jo, takže dělat závěry teďka je ještě tak jako nějak trošku zbytečné. Sledujete nějaké dobré české let's playery? Ne. Hele, Bluder mě nedávno... Bluder. Hele, s Bluderem jsme se nedávno na tohle konto bavili, jeho to strašně zaujalo, tady ty let's play videa. Jakože doufám, že z toho nějaký témátko bude, protože já na to konto jsem ten den, ten večer u toho zatuch asi prostě na 2-3 hodiny. Jsou to kolikrát takový uchylárny, ale... jako z nějakého důvodu člověk na tom YouTube prostě překlikává další a další. A některý jsou fakt dobrý, jakože prostě vidí, že mají dobrý hlas, dobrou dikci a vem si, že oni prostě to natáčejí, kolikrát to hrajou, kecají u toho. A fakt jako, já bych to nedal prostě, já bych unudil každýho asi po půl minutě, jo. Takže jo, občas se na to dívám a je to fakt jako, fascinuje mě to do To je pravda, no, že Petr by to nedal, protože když jsme spolu hráli multiplayer Syndicateu, tak... To si taky moc nezvládal dělat věci zároveň, jako mluvit a hrát. Ty vole, protože to tak chápeš to. Jednak jsem měl na hlavě normální sluchátka, pak jsem přesto měl prdnutý headset, aby fungoval mikrofon. Že vole. Teď jsem ještě jako, no, bylo to zajímavé. Ne? No v chatu samozřejmě někdo zmínil nejlepšího českého lesplayera Vojtíka, kterýho já už jsem teda přestal sledovat, protože se podle mě vyčerpal dost zásadním způsobem, ale já mám s lesplayema... Já když už se na nějaký let's play dívám, tak je to buď proto, že hledám nějakou informaci z nějaký hry. Většinou narazím na let's play, když jsou to starší věci nebo nějaký walkthrough, ale mě strašně irituje, že ty lidi to vždycky hrajou úplně jinak, než bych to hrál já. Já s toho mám takový jako nepříjemný pocit, že prostě byť je to třeba fakt jako klobouk dolů před některýma, protože výbornou adikce, říkají dobrý věci, neznám teda nikoho českého takový, ale to znamená jenom, že nikoho neznám, věřím, že existují. A z nějakých zahraničí jsem už viděl pár jako fakt dobrých, ale jakože bych to sledoval teda cíleně, mě nebaví koukat na hru jako hru, ale chtěl jsem zmínit jednu věc, jednu let's play, která je podle mě úplně geniální. Teďka vyšla nedávno hra, která se jmenuje Vesper 5 a je to od jednoho takového nezávislého vývojáře, který ho sleduju, nebudu to rozvádět, a to je hra, kde, to je zenová hra, protože tam jednou za den tam můžeš udělat krok jedním směrem s postavičkou mnicha. A nějaký týpek dělá let's play, ty vole. Výborně. Že tam jako hrozně řeší a tak kam půjdu dneska a takhle. Ne, jako jenom třeba bych to dal, že se mi strašně hodí tady tyhle videa, když recenzuju nebo hraju něco, co je pokračování a já to hrál třeba prostě 5-6 let zpátky. Připomenul si momenty. To je prostě geniální, jako můžeš se podívat na co chceš. Čtvrtá otázka, kolik máme platinových trofejí či kompletních achievementů? Nepočítaně. Já nemám PlayStation, takže platinový nemám nic. Ani Xbox teda. A na Xboxu taky nemám. Ale právě Steamu, tyhle věci vůbec neřeším. Na Steamu to nějak nevím, jestli to někde počítá. Ale jestli mě něco na hraní baví, tak to rozhodně nejsou tady tyhle kraviny. A já to považuji za kraviny prostě. Poslední otázka od Oregana je taková. Ach jo, jaká je ta nejhorší hra vůbec? Každýho jako teď vyšla jedna, teď vyšla jedna nová nejhorší hra vůbec, co jsem pochopil. To se tak jmenuje, ne? Expendables, ta hra podle toho Martin filmu. Martin Bach by řekl Rambo. Martin by řekl Rambo. A E.T. to je snad jako oficiálně považovaný za největší průšvih. Největší průser, no. No. No jako, tak ona ta hra se proslavila tím, že museli až zahrabat, zakopat, aby se jí zbavili, že jo, ale... Aby se k někomu nedostala, on musí omylem nezahrát třeba. Hele, jako největší obskuritu, kterou jsem fakt hrál a hrál a byla fakt strašná, byla Zelda na něčem Philips CDI nebo něco takového. A to bylo děsivý teda, jako, to byl masakr. Tak to je pro mě asi nejhorší hra teda. Já nevím. Zdravím Fight Club, říká Safiron. Chtěl bych se zeptat, jaké pohlaví a klas postavy v RPG obecně preferujete? Jestli máte blíž k bojovnickému melee klasu, warriorovi, anebo vás baví magie v podobě různých kouzelníků a černokněžníků? Ani jedno. My hrajeme za rougy s Pavlem, já jsem, respektive my jsme za rougoví. Skauti, rougové. Rangerové, ty jo. Rangerové. A týfové, když jako týfové, tam je když to jde. A jinak
pohlaví mužský samozřejmě, protože hrajou za postavu. A rozhodně si nevybírám jako jiný rasy, teda vždycky hraju za člověka. Já občas jako se snažím experimentovat. Asi jedno nebo dvakrát. No. Je fakt, že zrovna v Elder Scrolls z nějakého důvodu jsem kdysi začal jako hrát za ty Khajiity a už jsem u nich dost jako zůstal. Jinak v onlineovkách většinou málo kdy jako sáhnu po nějaký... Ale musím říct, že čím jsem starší, nevím si, jak jsem nějak jako moudřejší, tak jako by si volím divočejší klasy. Když jsem třeba začal hrát poprvé Galaxies, tak samozřejmě za člověka. A když jsem to pak rozehrával, já nevím, po třech letech jsem se k tomu zkusil vrátit, že byl Jump to Lightspeed, no, tak jsem si dal Rodiana, jako, což by mě v životě nenapadlo, který byl boží. A teďka jsem naposledy jsem hrál Teru, tak jsem si tam dal takovýho obřího chlapíka, který, já nevím, jak oni se sakra jmenovali, jeho Baraka se jmenovali. Protože prostě nějak mi to přišlo, že vlastně proč ne, jako když už ta hra je celá fantasmagorická, tak no, že jsem se vlastně naopak, to, že jsem mi totálně převrátil vlastně ten pól, jakože naopak si vyberu co nejdivočejší nebo největší, nejpodivnější věc, co v té hře. A je teda fakt, že když mám na výběr mezi bojovníkem a mágem, tak beru bojovníka, protože magii nemám rád. To člověče, já už taky obráceně. Je tam magie. Mě bavilo vždycky Elder Scrolls, když už jsem to dohrál jako bez za nějaký ty svoje hlavní, tak si pak zahrát jenom za mága, jako totálně takový ten, kdo se ani nedotkne toho nepřítele ideálně. Ale jinak jako takový ty klasický mágové, sorry Miku, taky to není úplně pro mě. No. Hele, já většinou si volím jako velmi normální postavu, takže jako většinou je to člověk, pokud tam jde člověk. Jo, třeba ve Skyrimu Norda, jako takovou tu, která se mi hodí do toho světa jako nejvíc. A když můžu, tak si dávám jako kombinaci něčeho, takže prostě je to, já nevím, je to prostě napůl bojovník a napůl kouzelník, jakože já vím, že chci mít takový průsečík, který nebude specializovaný ani v jednom, ale budu si moc jako v té chvíli, souvisí to asi s tím, že chci mít řešení ve hře jako co nejvíc, takže podle toho si volím i tu postavu v RPGčkách, abych to mohl řešit prostě buď to sekem, anebo nějakým magickým zaříkávadlem, nějakou kraminou. A tady Triar píše v chatu jenom, že obvykle se hodí vybrat rasu, která se hodí k tvýmu klasu, to nesnáším. Já si nikdy odmítám si vybírat, když to můžu si nakombinovat, jak chci, tak to je to poslední, na co koukám, jestli se to hodí k sobě. Mě jde o ten pocit z té postavy. Filip Huch tady má takovou dlouhou otázku, já ji zkusím nějak zestručnit. Co si myslíme o reklamaci her a funkčnosti té reklamace, protože si koupil krabicovou Portal 2 a při instalaci zjistil, že CD klíč je už používaný. Teď tady následuje kolečko toho, jak to zkoušel reklamovat, jak mu to nevyreklamovali, že zavolal do Valve nebo do Electronic Arts, a mu taky jako s tím nic neudělali. Prostě jako napálený zákazník asi, takhle bych tomu řekl. A tady jakoby ten výsledek je, že má doma nefunkční hru za 800 korun. A pro ně jako pro člověka, který si kupuje jednu až dvě hry do roka, to je akorát potvrzení toho, že pokud se nejedná o online hru, zahrát si koupenou hru je složitější, než ji upirátit. Jako tomu bylo i u Mafie 2, u které byl český dubbing na Steamu až druhý den odpoledne po premiéře. Zatímco Piráti už hráli dubovanou hru dřív, než jsem přišel z půlnočního prodeje. Přijde mi, že si všichni akorát stěžují na Piráty, ale vývojáři to poctivým hráčům moc neulehčují. Za odpověď děkuje naštvaný hráč a náš posluchač Filip Fuchs. Tyjo, to je prostě typický příklad spojený nádoby. Nedá se říct ani... Nepokládám úplně za správný, když jako vývojář, ani ne vývojář, jako spíš vydavatel, jako vývojář sám o sobě není ten, kdo tam bude prát DRM-ko schválně, aby znepříjemnil lidem hraní, jo, ale takže není úplně jakoby správný říkat, jo, kvůli Pirátům to tam musíme dávat a prostě Piráti jsou nejčí zlo a tak dál. Na druhou stranu, ty Piráti si to taky omlouvají strašně jednoduše, že proč to dělají, jo? Takže je to takový, že musí se obě dvě strany střetnout někde uprostřed, aby tady ten problém, což já jako považuji za problém, se vyřešil. A tady zrovna ten dotaz byl takový, že přeskočil z nějakého problému s prodejcem a ne s vývojářem. Od prostě problému jako k obecnímu piráctví, jo? Takže já nevím, já třeba osobně tady tohle, když se mi stalo, a stalo se mi to taky, že jo, tak ten prodejce mi prostě tu hru vyměnil, jo, jako protože mi nějakým způsobem věřil, nebo už se mu to stalo, nebo asi jsem... Ty si udělal psí oči, viď. Já jsem si vzal psa a udělal jsem na něho ze psem psí oči, ale jako tohle už je prostě po tom prodejci, že jo, slušnej prodejce, který mu jde prostě o zákazníka, tak ti to prostě vymění, jo.
Ale samozřejmě, když mu to třeba uděláš po druhý, a to neříkám, jako, že je tenhle případ, ale jsou takový lidi, jsou takový vykukové, a taky jsem toho byl svědkem, když jsem v VRCčku, když si něco prodával, kdy prostě, když mě člověk tohle udělá po druhý, po třetí, tak ho pošlu do háje, protože vím, že ten kreten to prostě zkouší a chce ze mě udělat debila. Takže. Jasně. Další dotaz je tady od Lordyho, který se ptá na technickou věc ohledně RSS-ka. Má problém, protože když se poslouchat Fight Club přes prostřednictví jeho klienta, zobrazuje se mu jenom posledních 14 podcastů a toho štve. Jestli je nějaké řešení na naší straně, jak by se mohl dostat i ke starším dílům a používá klient podcaster, takže myslí asi, jak by se mohl dostat přes toho klienta. Hele, já bych Lordy skoro řekl, že jestli to tam není v nastavení, tady tohle, kolik posledních příspěvků to má stáhnout z toho RSS kanálu, tak že by si měl začít používat nějaký jiný kanál, jiný klient, optimální třeba jako pro mě, co používám, je ten Google Reader. No, po případě jako... já zkusím proklepnout. Já myslím, že tohle to nebude na straně. Já se jenom zeptám, jakoby, jak to tam je, jestli náhodou to třeba Busy nemá nějak omezený. Jasný. Nebo něco podobného, ale Pavlova rada je asi 100%. Uživatel, sakra. Náš věrný posluchač Krezar nás zdraví a jeho dotaz zní takhle. Kolik let dáváte přežití herních časopisů ale vydávaných časopisů? Tohle není věrný posluchač, protože to jsme probírali minulém podcastu, minulém před Kolínem. Jsme řešili přesně tohle. Ale proč nějaký nevěrný posluchač třeba ještě máme, tak já to dočtu. Nevěrný. Nemyslíte si, že doba vydávání těchto magazínů ve své papírové podobě se z násupem internetu pomalu, ale jistě krátí, díky za odpověď. Tak, jak Lukáš hlásil, pro nějakou zevrubnou odpověď si poslechni ten minulý nebo předminulý podcast, nebo kde to bylo, ty tvrdíš? Před Kolínem ten poslední. Před Kolínem, takže to je 91. Před Kolínem, za Kolínem, nikdo nemusí stát. Nebo nebudu hrát. A to bude, to je asi nejlepší odpověď, stejně to asi pak Lukáši vystříhne, než to. Tak. A to by... Nechrápat. To by bylo pro dotazy, které přišly do e-mailu všechno a... Jako speaker teď nastupuje Lukáš Grigar, který bude číst z chatu. No já si teď počkám, až to tam začnou lidi frkat, protože to budu číst za pochodu, ale první dotaz je pro Petra, takže se nezvede a neutíkej. Protože Sheffield tady, jsme tady společně dávali dohromady objednávku na her na PS2, už tam má, myslím, naházený Okami, koupenou už má Shadow, už má Ico. Já jsem mu ještě teďka říkal Dragon's Quest, někdo mu tam psal Yakuzu a pak jsem mu hlavně říkal, že Petr by ti určitě poradil ještě něco, co by neměl minout. A Mešt už má taky mimochodem. Mešt už má, to bych mu třeba asi neporadil, ale... To je základní hra. Ale hele, v zásadě se jako... To bude, se budete smát, ale Final Fantasy 10 100% by tam měl mít. Desítku. Dobře. Ne 12, desítku. Jakoby Metal Geary by prosím tě neměl minout, to by fakt neměl, minimálně trojku, z trojku 100%, dvojka je takový jako galimatiáš, který já mám fakt strašně rád, ale spousta lidí to nějak jako nedává a teda, teda. Někdo mu tam radil, to jsem se i díval, God of War, souhlasím, jo, určitě pořídit. No a potom to záleží, jako jestli prostě by ho chytli japonský RPGčka, tak zrovna PS2 je na tohle výborná a jsou tam kousky, který bych mu velmi rád doporučil a klidně může napsat e-mail, když napíše e-mail, tak já mu to spíš vypíšu do e-mailu, jako okay. Podívám se doma, protože takhle, těch her, který jsem nechtěl na PS2 nebo který mě nepřišli, jakoby úplně super cool, nejlepší. Tak jsem se jich zbavil a ty nejlepší a jejich tam jako, bude jich tam takových 30-40, tak ty mám furt doma, takže můžu se tím prohrábnout a jako dát mu fakt tipy. Trošku okay. Líp než takhle prostě ad hoc. No jestli tady správně, že to tak píše Final Fantasy, ne, tak v tom případě bych teda nedoporučoval ani ten Dragon Quest, protože to je JRPGčko, by trochu jiný, ale je to pořád. Ale je JRPG, to pořád ten styl, přesně tak. Podle mě fantastický. A mail na tebe, Petře, najde v kontaktech na Games. Je tam, nebo když to pošle na redakci, tak já to taky chytnu, že jo? Tak. A teď už pojďme teda na ty dotazy, co tady začaly vyskakovat. SOPESO, jak vypadá průměrný pracovní den herního novináře? Bych taky rád věděl. Jo. Tak to záleží na tom. Na tom, co dělá za herní novinář. No, takový pan šéfredaktor to má asi hozený jinak, než to máme hozený my, ale já mu můžu popsat svůj včerejší den, protože byl velmi průměrný.
To jsem nainstaloval Darksiders, začal jsem je hrát, pak jsem si dal něco k jídlu, pak jsem šel ven, pak jsem šel dovnitř. Pak byla noc, v noci jsem hrál Darksiders, občas jsem outtaboval do článku, který píšu. Pak jsem outtaboval do Geometry Wars, pak jsem si dal Darksiders, pak bylo ráno, tak jsem šel spát, pak jsem se probudil, překládal jsem tady rozhovor jeden a pak jsem jel sem a to je můj průměrný den. Ne, fakt záleží, jestli jsi externista nebo internista. Ale jako internista můžu říct, že poslední dobou přicházím tak kolem mezi 9. a 10. a odcházím jako čím dál víc kolem 9. jako večer, takže to je prostě no life hry. Tak, no a Filizor tady u nás urguje, co teda říkáme na aktuální zprávu, že Brian Fargo zatvítoval, že Black Isle se vrací, že Interplay to nějak provedl nějakou nekromancii, prej už mají stránky na Facebooku či co, tak nějaký bezprostřední reakce. A to má co dělat s tím Tormentem, který Avalon pořád ne. Tak... Ne. Avalon jenom tak plácá, ty, ať neplácá. Já bych to dělat. Taky, co? Ať Avalon neplácá. Ale nemluvíte o Avalonovi. Já vím, to já jenom jsem odběh. No tak přiběhni zpátky. No nevím, tak kdyby se mělo vrátit jako Black, kdyby se měla vrátit ta značka, tak to přece nezaručuje, že se vrátí i ty samý lidi, kteří tehdy tam dělali ty hry. Hele, jo, to je jenom prostě razítko. Já jsem to zmiňoval minule na Interplay, nějakým způsobem se podařilo spoustu lidí, co dělali v Black Isle před rokem a půl, zatáhnout na vývoj Fallout Online, jak to dopadlo, víme všichni, že jo. Takže pro mě třeba není Black Isle bez ty vole, to je to jméno, Fergus Urquhart, já nevím, jak to mám přečíst. Jo? Urquhart. To je prostě jakoby člověk, který to celý nějak zaštiťoval, bez toho pro mě jako není Black Isle, stejně jako já nevím, asi jaký máte svoje studia, který nepovažujete za úplně plnohodnotný, no, dokud tam není prostě nějaká osoba. Jo. Takže můžou tomu dát stejný název, můžou tam natáhnout 2, 3, 4, 5 lidí, co dělali něco v původním Black Isle, ale prostě původní Black Isle to nikdy nebude. Jo. To je dobrý, on ten Fargo napsal, jako, že na blackisle.com je to jako potvrzený. Napsal to před 17 minutama. A ten server samozřejmě nejede. Tak se zatím můžeme posunout na další otázku a to no. Je, jestli vyjde něco o Rocksmithu, že ta hra je za rohem a my nemáme nikde žádný dojmy nic. Martin určitě něco splácá, ne? No hele, nemáme žádný dojmy nic. Martin to měl v ruce na to splácá Martin, my budeme mít, než to vyjde, tak budeme mít od Playmana jako příležitost o tom udělat nějaké jako věci, ale prostě na to nebyl čas, každopádně to vypadá jako docela, ona to není hráně, tak ale jako docela dobrý trenažer. Dobrý trenažer, jako třeba Honza Vabral, který dělá pro Playmana ty blogísky takový, tak že on je hudebník, teda hlavně zpěvák, ale taky hraje na kytaru a ten prostě říká, že jo, že to má smysl, jako pokud tomu hodláš věnovat ten čas a fakt se s tím učit, protože to není jako guitar hera a takový podobný napodobeniny, skutečně to po tobě chce tu samotnou hru na kytaru, na struny, tak jako asi to nebude špatný. Já se jenom vrátím zpátky k tomu Black Isle na chvíli, koukám, že jsou na Twitteru a že mají 0 příspěvků, takže k tomu asi ještě nemůžeme nic pořádně říct. Lukáši, co tam je dál? Dál tady máme takovej obšírnej dotaz, co podle nás dělá příběh Ačkovej nebo Bčkovej? Což je dost to je... pocitová záležitost, subjektivní, jak jinak. Já to nemůžu spýtat. Co dělá filmáčkový nebo Bčkový? No prostě Bčkový je když je, když je to nějaký... přímočarý, když je to jednoduchý, tak je to derivát, využívá to motivy, které už jsou jako dlouhodobě známý, nebo provařený, jak se říká, tak je to Bčko. Tak tam cítím, že to nemusí... Jako jasně, je to ošemetná definice, že jo? Přesně ale... tak, jako to je jeden přístup, jak se na to třeba můžu dívat. Jo? Taky bych si nesouhlasil 100%, ale vzhledem k tomu, aby se nám ten podcast neprotahoval, aby jsme odpověděli nějak, tak říkám, že tahle. A myslím si, že třeba když se podíváš na zombie filmy, tak, který pracují prostě pořád se stejnými šablonama, tak to jako to dělá Bčkovejma. Mimochodem, když jsme u zombie filmů a u těch jako třeba nebo Teenage Vyvražďovaček, podívejte se na Cabin in the Woods, boží film, doporučuju. Jeden z nejlepších filmů, co jsem viděl za poslední rok. Tak, co si se ptá na 13. okénko Games.cz, Levis už psát nebude za prvé?
Tak teď blízký budoucnosti asi ne, ale tak já to nemůžu jako... Neřek takhle, jako fakt rezolutně neřeknu, že ne. Jako nevím, kdy bude nějaký průsedy, třeba ho budu potřebovat. Teď momentálně nepíše, třeba. A za druhé, proč do vás doskočil pořád Rie? Já myslím, že to nevím, jestli to asi Petr by měl to odpovědět. Já nevím. To řekl Wild. Já myslím, že na to by měl odpovědět. Na to by měl odpovědět, on se doskočil. Ale třeba jako zajímavý, že jsme se na Gamescomu, já s Martinem jsme se bavili, s Martinem s Chovancem, že jo, což je jakoby v podstatě majitel X-Zone Gamescomu, teda Eurogamer, promiň. Teď se spocit. Třeba bude, ale... Je zajímavý, že třeba on má pocit, že my šijeme do GDU pořád, tak já nevím, asi jako... Je to pravda, Petře, už to ne. Už těch provokací, který píšeš na GDU Twitterovi, aby se na to vykašlal. Já mu to řeknu. Hele, na to, tohle je fakt dotaz na GDU a ne na nás, jako, to je jako celý. Tak, ano. Tak, tohle, nevím, jestli přečíst, ale přečtu to. Credence, protože se ptá Credence, a to je dobrý přečíst, vždycky. A je tam i linka. Nevím, ale je v ní oregano. Co z vás chtěli mít rodiče? Předpokládám, že kariéru herního novináře vám neplánovali. Měli s vámi jiné plány, nebo jim to bylo jedno? Ježišmarja, musím říct, že mám rodiče mi jako nekecali do toho, co jako si vyberu za práci nebo nevyberu. A v podstatě, když jsem do toho spadl tady mezi vás kluci, tak... jsem byl naopak jako podporován od své matky, taktéž novinářky a všechno jako přijímat, jo. Vůbec žádný jako problémy. To akorát jako třeba mezi námi, třeba si myslím, že Petr tamhle jako měl problém, že prostě viděli kariéru jako někoho, kdo reje pole, jo, a prostě sbírá brambory. Jo. Ale jako to úplně říct, nemůžu to jako ne, já třeba ne? Jako, co rodičům trošku zazlívám paradoxně je, že absolutně jim bylo jako jedno, co budu dělat a jako nějak třeba trošku aktivně do toho nezasahovali, jo? Čili jako co jsem nějak jako sám neobjevil a ono, co si budem povídat na té vesnici, těch možností zas tak moc není, tak jako jsem ani nevyzkoušel, jako že mě neukázali nějaký ty obzory, ale jako nikdy mě do ničeho... Ty sice jako babička... Od toho jsi měl ty hry právě. No a babička tak nějak pořád jako vždycky jednou... Za půl roku se mě zeptá, co v té Praze vlastně dělám, takže už jsem jako našel univerzální odpověď, ale pořád asi není úplně dokonalá. Ale jim úplně stačí, že jsem jako slušný člověk, nemám dluhy, nikoho nevraždím, nefetuju a tak dále. Jako to je všechno, co to ještě po mě... přijde. Toho máš ty hry právě. No, hele, to má nás. To je všechno, co po mě kdy chtěli a jim to fakt bude jedno, co dělám. A vždycky jim to bylo jedno. No po mně taky nechtěl nic konkrétního, nebo jestli jo, tak o tom nevím. Nevšim si, proč jsi měl ty hry. No, tak ty jsem měl až docela pozdě, ale tady teda lidi mi podsouvají, že jsem měl být kosmonaut, to jsem měl být, no. Ale to byla moje vlastní ambice akorát, to nějak to nedopadlo, takže jsem skončil tady v téhle raketě Games, nebo kde to jsme, v té planetě. Ale budeme příště. Protože jsem odmala psal, tak jakoby asi by nečekali herního novináře, ale... Je fakt, že slohy jsem měl vždycky dobře. Ale, tak já měl vždycky jedničku ze slova. Gramatika byla vždycky horší. No, to bylo špatné. Já jsem měl vždycky sloh 1 a gramatika 5, že? Protože no, jsem neměl... čtverku, a trojka, jsem se čtverku, když jsem... No, trojka. No, a trojka na vytěčení, trojka, no. Protože jsem absolutně, a do dneška vůbec nevím, nějaký podněty a přísudky. Já neumím ani pády, prosím vás. Ale no, chci říct, hele, za z toho nech, jo, prosím tě. No, jestli je tady někdo, vole, mezi náma, jako kdo se blíží označení gramrnaci, vole, tak jsi to rozhodně to ty, jo, vole. Ale já jsem čekal, co tady vypadne. Ne, to je pravda, ale já neznám ty pravidla, který to podkládá. Já to všechno znám pocitově. Že? No, ale já jako, fakt, já, jo, jako Petře, já bych ti nedokázal jmenovat pády. Já vím, kdo co, já taky ne, čeho... O kom, o čem, i když nevím. Včera oslovíme nějak něco. Hele, včera jsem sám sebe překvapil, když Drda byl totiž na nějakém pohovoru. A z toho pohovoru mě volal, že tam nějaký diktát, tak mě volal. Jo, a je tam je, nebo mne, je. A já si vzpomněl prostě, druhý, čtvrtý je mne, je. Pomůcká, tohle. No, ale... třetí, šestý je mne, je. Že ne, ale tam je, to je vlastně ono, já jsem měl jedničku ze slohu, jedničku z diktátu. No, to a kouly ne, no. Z gramatiky, ty vole, jako... To já ne. Doesn't compute. No, každopádně teď se pojďme, jestli tady vyskočíme nějaký další dotazy. Hele, tady někdo, já jenom, vždycky správný. Já jenom rychle dodám, Petr měl být sedlák, já bych akorát... Sedláček, že jsem neměl jmenovat Poláček, ale sedláček. Já bych akorát řekl, že já jako technicky za to jsem sedlák, v sobotu jdu vybírat naše brambory, že jo. No, vidíte to. Hele, jak se dělá ze sklizenýho rybízu, marmeláda nebo čem? Musíš to zavařit, Pavle. Zavařit nebo rozvařit?
No tak rozvařit je součást toho procesu, ale... To je jako s tím počítám. Jako no. Chceš... Jakože rozvařit a pak scedit, protože to samozřejmě chci jako debil obírat od toho zeleného, že? No, to budeš muset každopádně. Protlačit, jakoby, no. No, to pak protlačíš, ale musíš toho zeleného zbavit, protože to nemůžeš s tím vařit, vole. Petře. No. Nechcete přijet na brigádu ke mně tomu někdo? Budou nějaký dojmy z Gamescomu, co se týče End of Nations a Planet Side novýho? Omlouvám se, nebudou. Tohle jsme tam prostě nedali, jako. Já vím, že jsme na to odpovídali už po E3, ale Planet Side se podíváme, až bude prostě nějaká beta, do které se dostaneme. Po případě, jeli mezi čtenáři někdo, kdo v té betě je a třeba by měl strašný pnutí autorský se jak vyblbnout, tak já budu samozřejmě jedině rád textově, myslím. A musíte umět gramatiku. Tak, co se týče pálení slivovice, tak tam myslím, Petr je mistr svýho oboru a pokud nemáte žádný další dotazy a nenahodí tam nějaký ještě na poslední vtipnej nebo poslední pár vtipnej. Ještě jeden vymyšlete. Vymyslete? Vymyšoginěte. Jo, NDA, no, ty vole, NDA, no. No. A kurva. Tak ještě tady je dotaz na to, kdo bude dělat coverage Guild Wars 2. Drda. Petře, pardon, můžeš to potvrdit? To objevila se spekulace na protiším gauši. Objevila se spekulace a ta spekulace je se vší pravděpodobností pravdivá, takže jo, no, asi bude. Takže no. Kdo? Takže Karlík. Karol Vojtila? Karol Vojtila. Karol Vojtisek. A Šmajdal se ptá, jestli sledujeme alespoň vzdáleně do tu dvojku, protože vyšel volně přístupný spektátor klient. Hele, ani vzdáleně. My jsme se na tohle vyjadřovali, že prostě, když se člověk té hře nevěnuje, tak pak nemá ani důvod na ní koukat na nějaký přenosy, protože nepochopí, co se tam děje. Tohle je hlavně jako to. Ta hra, teda já musím říct za sebe, že jde zcela, ale úplně zcela mimo mě. Což se pak bohužel projevuje v tom, že o ní nepíšem. Tak, poslední otázku? Dávej. Jestli tam nějaká vyskočí. Poslední otázka. Poslední otázka, no. Dáme jí chvilku. Umím slivovice, bych dokázal udělat. Jaké věci? Tak, potkám. Muziku si vyřešte jinde, tyma. A jestli tam žádná neobjeví? Ne, my tady budeme sedět, dokud se nějaká neobjeví. Oni nás tady nechají sedět. 10 sekund, tyjo. Počítáš 10, jo? 10. 9. 8. 7. 6. 5. Ty vám mám mladé 4, prase. Já taky. 3. 2. 1. Nic. Tak, vyskočili dvě, který rychle přečtu, protože jsou velmi struční. Co to má Pavel na hlavě červenýho? To je ten ryb, to je ten... Ne, Pavel už začal obírat ten rybíz, že bude dělat marmošku. Hlavou? Zabořil jsem hlavu na rybízu. On řekl, ale jak mám zavařit rybíz? No použij hlavu, ne? No, okay, něčím, ale tak něčím to přesto si to musíš jako propasírovat. Tam v Kolíně mi tam Lukáš zatloukl hřebík v noci do hlavy, když jsem se nedíval. No a zkoušel si spí. A spal. Ono to trošku vyteklo. Ne? Kdo viděl Bad Taste, tak... Tak ví. No a ta druhá otázka, která tam byla, ta se na tu odpovím klidně sám, protože tam se jenom někdo ptal, jestli vyjde nějaká necenzurovaná verze fekálních historie Karla Drdy. Karla jsme uzavřeli, je to hotovo. Ale tam ani není moc co jiného jako dávat, opravdu není tam... No myslí to, co tam bylo, víš, jak přesto šla hudba. To je uměvecký záměr, autorský, který nejde jako... Nejde. To byl, panebože, Final Countdown. Tak. Doslova. Hotovo. Je to tvoje, Pavle. No jo, právě. Si musím polknout, víš. Já jdem pro cenu. A no. Zaklínače? My tady budeme chvíli tak jako to. Tyjo, vy se toho fakt zbavíte. Já to budu předvádět. Tak sakra, počkejte, nejdřív vyhlásíme minulou soutěž. Jasně. A potom vyhlásíme tuhle soutěž. Tady si dřepni. Dřepni si. Já jsem moderátor. Já jsem šéf. Tak. Minule jsme soutěžili o triko Ghost Recon a klíčenku Driver. Na otázka byla, jaké věci by si Pavel dokázal představit na Oculusu, na takových těch jako 3D brýlích, teď jak je to na tom Kickstarteru. Správná odpověď byla, Petře? No něco jako planetárium, nějaký dokumenty. Přesně tak. Bylo víc, a vyhrál, Petře?
Já už jsem ti to tam před chvilkou hodil. Mně se to na tom iPadu neaktualizuje. Jo, Luboš Drnec. Luboš Drnec. Poslal Luboš adresu? To se hned podívám. Jo, Jablonec nad ním. No vidíš, tak to Jablonec je krásný, to je. Luboši, gratulujeme. Ale má ta nová ulice Mechová, tam bych chtěl bydlet. Ta je hned Kapradí, přesně. A nová otázka. Bude mít kačera kvůli tomu. A nová otázka zní, jak se podle, co podle nás znamená zkrátka JRC. Podle nás. Podle nás, ano. Podle Pavla podle, konkrétně, ten to vymyslel. To nemůžu. Nicméně, co podle nás nebo podle mě znamená zkrátka JRC? A když správně odpovíte, tak Petr Poláček z vás vylosuje jednoho člověka příští týden, který vyhraje. Lukáši, Lukáši, dávej. Je už teď. Tuhle věc. Můžeš to popisovat zatím, já to budu ukazovat na kameru, doufám, že to vidíte. Je to dost limitovaná edice artworku k Witcherovi dvojce. Vidí to, když tak mi říkejte z chatu, jestli to vidějí. Je to tak, že je to Witcher dvojka. Jo, jo. Limitovaná edice prostě knižní s artworkama z Witchera dvojky. Teď se to natrhlo trochu, ale... Ten papír je takový, jak se na ní dá prst, tak se hrozně omatlá, tak budete to mít dokonce jako s otisky Lukáše Grigara. S těma holubama. Je to na vynikajícím papíru. Moc hezky vytištění, jsou u toho nějaké povídání, jak třeba ta lokace vznikala, nebo jakými změnami prošla. Ale on... A jsou tam vlastně všechny ty ikonické, řekněme, ty důležité zásadní lokace ze hry zobrazený. Včetně teda samozřejmě postav a zbraní. Ne, já si to můžu doplnit. Oni jsou blázni v CD Projektu, protože oni už jeden artbook udělali, který jsme tady i v soutěži měli. Tenhle je novej. Takže a je těžkej a má hrozně hezký obal. Je to opravdu kvalitka. No. Já to, jako, jak jsme tady kde na to berou peníze, jako, rozumíte? Svýho času, jak jsme tady soutěžili o to, svýho času, jak jsme tady soutěžili o ten artbook k Assassinovi, tak je to něco podobného. Hodně ten tam ještě jeden máme, teda mimochodem. To ještě dobrý, tak potom taky ještě budeme soutěžit. Jako, myslím si, že je to jedna z nejlepších cen, nebo nejhodnotnějších za poslední dobu, co jsme tady měli. Toho. Ten, kdo to vyhraje, tak to bude šťastný kluk, nebo holka. Já ještě jednou zopakuju tu otázku. Ta je, co podle nás znamená zkratka JRC. A své odpovědi posílejte na e-mail podcast@games.cz. A tím se vlastně už tady odhlásíme z naší vesmírné lodě. Kdyby tady byl Honza Beránek, tak se s váma rozloučí, on tu není, rozloučil se předtím. Kdyby tady byl Martin Bach, tak by se s váma rozloučil, on tu není, rozloučil se s vámi předtím. Takže se s vámi bude loučit jenom Petr Poláček. Bohem. Budu se s vámi samozřejmě loučit i já, ahoj, ahoj, ale ještě nikam neodcházejte, protože Lukáš tady pro vás má připravené 92. pravidlo klubu rváčů, které zní... Dobří holuby se vracejí.